Tak ahoj hráči a hráčky, vítám vás u naší super speciální halloweenský hororový akce ne vlastně, hororový hry, tak správně, je to hororová hra, budeme mít takovou, nebude to slasher jako to bylo minulé, ale bude to izolační horor, tak isolation horror se to říká, tak. No vidíš, a teď si spojil několik věcí najednou, protože nenechte se zmást tím, pod tím logem, tím nápisem, nehráme Aliena, hráme v pravidlech Aliena. Isolation je jedna z nejlepších hororových her na počítači z Aliena. To taky nebude. Není to jediná hororová hra z Aliena. Takže jestli jste přišli jenom kvůli možná. Alienovi, tak ahoj. Pápa. Vy, co jste přišli kvůli nám? Proč? Hrajeme to v systému Alien RPG, byť teda se nejedná o Alien hru, takže nečekejte úplně Alien hru, odehrá se to v naší době, v našem světě, v našem vesmíru možná. Víceméně. Ale dá se to tak představit. V roce 2024 a jsme na Antarktidě. Dobrá. Tak. Vy, co byste chtěli vidět nějakou hru Aliena, tak se můžete kouknout, protože asi před 2 lety nebo před 3 jsme to hráli, já, Jakub, a hráli jsme to v GURPSech. Na naší obhajobu, tenkrát jsme ještě neznali Free League a ty pravidla ještě neexistovaly. Tak. Přesně tak, to je důležitý. Takže hrajeme to ve Free League v tom a jsme na Antarktidě a bude to hra na Antarktidě. Začnu malým citátem. Nelidské úsilí nestojí za nic, pokud nepřinese výsledky. Ernst Shackleton. Tak. Vy, hráči, jste součástí expedice, která už nějakou dobu je na antarktický základně. Z důsledku globálního oteplování se objevily seismický signály a na Antarktidě se objevilo nebo už bylo zaregistrováno prastaré podzemní jezero. Takže na tom místě byla vytvořena základna, kterou naplno sponzoruje korporace, která se jmenuje Icarus Dynamics. Je to hlavní sponzor celé téhle aktivity, která je ale vědecká. A vy jste součástí vědeckého týmu, jehož jsou i další členové. A nějakou dobu již tam probíhá v tuhle chvíli onen výzkum toho jezera. Provedly se nějaký základní vrty do něj a už se vypustily i nějaký první sondy, aby se zjistilo nějaký základní údaje. A dneska, v tuhle chvíli, je 31. října a 2024 a vy jste na základě a akorát tak sedíte na gaučích a na sedačkách a získáváte report, který jde ze základny, teda ne ze základny, ale pomocí satelitního spojení z Evropy a dozvídáte se informace o počasí. Nad Antarktidu v tuhle chvíli nebude dobrý počasí. Zvedá se poměrně velký silný vítr a obrovská chumelenice a očekává se v nejbližších hodinách až dnech přerušení jakéhokoliv signálu. Očekává se, že během příštích do 1 hodiny tak ztratíte kompletní signál, takže pokud máte co si odeslat teďkon, zazálohovat a podobně, tak můžete teďkon. Dál už pak nebude možné cokoliv posílat.
A vy, jak tam sedíte, tak v té společenské místnosti, v tom vašem hubu, tak se představte. Začneme Alexem. Jenom než Alex se začne představovat, tak bych chtěl jenom říct, že i když nehráme Aliena, hrajeme Alien RPG, tak nehráme ani Cthulhu, který bychom převedli do Alien RPG, jo? Protože to je úplně přesně, co je Cthulhu vždycky dobrodružství. Jste na expedici někde. Nehráme systém Cthulhu. Byť jsme zvažovali, když jsme vybírali systém, tak jsme zvažovali Delta Green. Ale takže navnadili jsme vás na spoustu věcí, ale teď tu musíte zůstat s náma a vidět, co z toho vzniklo. Ještě důležitý, předtím, než se představím, my netušíme, co hrajeme. My jsme jediný, co jsme dostali, je, že jsme na expedici, na arktické expedici. No, ano, a bude to o tom, vůbec netuší, co čeká. A bude to o tom, jak jsme na expedici. Stejně jako vy, my jsme stejně jako vy vlastně oběti. A v ten horor je, že to bude sociální RPG, kde musíme navazovat vztahy a nějak tady přežít po norku. Tak, no. Ale v tuhle chvíli si trošku zranávám pod vousy, protože jsem zrovna jako chtěl sledovat zápas, který bude zítra, což bohužel asi nepůjde. A mě jmenuje Robert Sladký, jsem doktorem, který se má starat o blahobyt všech členů expedice, jak duševní, tak fyzický. A jsem vysoký, pohledný a charismatický týpek, většinou, nebo jako většinou velice dobře oblečený i v arktických podmínkách. Mám brýle s kostěnýma obroučkama, opečovávaný knír a licousy. A jsem... No, to asi všechno, co je po mně potřeba říct. Dobře, díky. Já si myslím, že ještě řekneš něco, ale dobře, díky. Dobře, Pepo, představ se nám ty. No, na jedný sesli kousek vedle, nebo na jednom křesílku, tak tam sedí takovej, ne moc vysoký, ale docela ramenatej, takovej všeobecně prostorově výrazný Mexičan. Krátký kudrnatý vlasy, vousy, není úplně jako úplně upravený extrémně, má nějaký pracovní oblečení, čte si nějaký brak a jmenuje se Gabriel Sanchez a je tady v podstatě jako technik, pomocný personál a hlavně je to expert na vrtání. Dobře. A Petře? Je to náš vrták. Já se jmenuji Johannes Grey, jsem profesor, tady mělo být tady takhle ještě jako profesor Johannes Grey, pro toho, kdo dělal tady ty jmenovky. Já tady nevím, jestli to je to, že jsem vedoucí této expedice, nebo jeden ano. Z vedoucích. Jež vedoucí. Jsem vedoucí této expedice. Ohledně tady tohohle věci jako zkoumání těch arktických pustin, vody, biologie, živočichů a tak, tak je vlastně celý můj život. Studoval jsem vždycky, potom jsem jako aktivně začal jezdit na expedice, potkal jsem tam i svoji manželku, která byla taky z tohohle prostředí. Vyučoval jsem na několika světových univerzitách, umím jenom americky, či myslím, že jazyk tam nemám nikde, nebo nevím ani, jak se to dělá s jazykama tady v tomhle tom. Určitě umíš více jazyků než jeden. Dobré, tak umím více jazyků. A je mi kolem 40. Mám teď takový jakoby ten plovous, protože tady se moc neholím, je to. Trošičku už začínající prošedivělé vlasy. A teď tam akorát sedím s mýma brejlema nad nějakou lampičkou a v mapách si zakresluju a dělám nějaký poznámky a mumlám si pod vousy. Bohužel, moje manželství nedopadlo dobře, manželka zemřela při autonehodě, obyčejné, a zůstalo mi po ní, ne po ní, jako vlastně to na krku, ale mi zůstalo
můj potomek, což je... Ano, Pajky. Já jsem Samantha Gray a s těmahle páprdama tam fakt nejsem v té místnosti. Válím se ve svém nějakým kamrlíku, co tam mám. Poslouchám si tam nahlas muziku na sluchátkách. A jsem tady dcerou pana profesora, jsem opravdu hrdá na jeho práci, to nemůžu říct. Víceméně jsem tady tak nějak z donucení. A kdyby to šlo a byl tady nějaký soud nebo tak, tak určitě žaluji svého otce za týrání dítěte, protože tohle jsou absolutně nelidské podmínky pro vyvíjející se lidskou bytost. A nechci tady bejt. všem tvrdím, že je mi 17, ale otec mě často rád opraví a říká, že je mi jenom 14. Což je tvůj skutečný věk? Určitě. Dobrá, takže kromě vás je tam s váma ještě zbytek expedice, který, když tak na to, jestli správně počítám, tak čítá je tam dost čítá... lidí, budeme jim říkat random 1 až 5. Já myslím, že Ondra raz, dva, tři, čtyři, Ondra už dělá jména. 6, 7, 8, 9 lidí, ne? Ne, 8 lidí. 8 lidí. 8 lidí, ano. Máme jenom jméno random 1 až 5, takže 3 lidi musí zemřít. Je tam vlastně... Je tam pilot Gregory Dimitri Lvov, který má na starosti nejenom obsluhu letadla, který máte přistavený u základny, ale taky dronů, který můžete používat. Je tam geoložka, doktorka Sydney Grief. Je tam ajťák, doktor William Sharper. Je tam potápěčka, šéfka potápěcké výbavy a výpravy, což je Tina Gracia. Pak je tam potápěč pomocný, která se jmenuje Summer Ihis. Je tam technik, který se jmenuje inženýr David Selak. A je tam fyzička doktorka Lio. A zbývá nám tam bioložka, pokud se nemýlím. Arktická bioložka. Ano, arktická bioložka. A to má jméno jméno doktorka. To se jmenuje Claire Vaughn. Takže to máme tak všechno, co tam máme. Docela dost žen. Jedna žena, druhá žena, třetí, čtyři ženy. No. Ženy jsou jako docela úspěšní na poli vědy. Nevěřím, ukaž. Tady máš 4 litry. Zajdi na jakýkoliv ústav. Na jakýkoliv ústav, jo? Ano. Na jakýkoliv ústav, jakýkoliv. No dobré, ano. Ale bacha, abych si tě tam nenechali. Hele, takže, jsme v 21. století, ženy můžou chodit na vejšku, no. To, hele, sedíte tam u toho stolu, teda kromě Samanty, která u stolu nesedí a sedí ve svém pokoji, protože tam pokoj máte a poslouchá. Co posloucháš za muziku? Asi nějaký metal. Já jsem si to myslel. Glam emo. Za to máš u mě jedno minus, který... Ale myslím si, že se mi to za stolik nelíbí. Jo, takhle. Posloucháš metal, přidej si stres kosku. Ale metal je dost pubertální hudba, ale zase na druhou stranu. No jo, ale víte, že GMovi se nelíbí metal, takže... No a co? GM to zvládne, je to velký chlapec. Dobře, takže...
Takže to, takže, ale z metalu se většina lidí z metalu vyroste, tak mám. Děkuji, no. Dobře, kdy dostaneme hejt v komentářích, nevadí. Takže ty posloucháš metal na svých super hustých sluchátkách, takže vůbec nevíš, co se na vás míří. Když se podíváme zvenku hubu, tak co vlastně tam vidíme? Vidíme tam bílou Antarktidu, na který stojí váš habitat, což jsou kopule, a vedle letadlo, který je přikrytý v nějakém taky stanu, aby to neschytalo, a satelitní vysílačka, obrovská anténa, která míří do nebes a postupně se zvedá vítr a zahaluje tam. Venku je nějakých minus 45 stupňů v tuhle chvíli. Chilly. Ale za chvíli bude končit polární zima. Takže to ale neznamená, že pro vás končí práce, protože vy v podstatě stejně většinu práce děláte v podzemí, že ano. Takže se rozejdete a v tuhle chvíli, co je na pořadí dne, tak je první potapěčský výstup právě do vody jako takový přímo k tomu. Jako průzkum té vody, potapěči. Jsem rád, že ty potapěči jsou všechno NPCčka. Já jsem nerozhodoval, kdo z hráčů bude, za co to si vybrali sami, takže mohl být někdo potapěč. Mohl. Kdybych potom věděl dřív, že něco takového bude. Je fakt, že jako mohlo to člověka napadnout. Jdeme zkoupat podzemní jezero, to se do něj možná bude někdo potápět. Mě to nenapadlo. Hele, já si vzhledem k tomu, že potápěči se chystají, tak já ještě u svého personálního kompjutru odešlu odešlu svoje zprávy o stavu svých pacientů. Pak si zbalím svoji tašku a jdu čekat jakoby vlastně na pohotovost na místo, kde oni se budou ponořovat, abych mohl mít jako být okamžitě k dispozici, kdyby se něco pokazilo. Mm-hmm. No, já přijdu ke Grejovi. Oj, hefe. A předpokládám, že mě budete chtít u novijáku, aspoň. No, bude to přesně tak, jak jsme si řekli na meetingu. Dobře. Přesně podle plánu. By asi ještě někdo měl taky vyjít ven a zkontrolovat, jestli je všechno dobře připevněné, jestli se na nás žene nějaká hrůza. Jo, to je... Jsem měl na jazyku tady, mezi tím, co Robert vyprávěl, co bude dělat. Jo, to je nachlazení, no víš co. Minus 45, člověk rychle chytí rýmu. Doktor Grey, zastavte se potom u mě, až s tím skončíme. Něco vám na to předepíšu. Jo, jako, je to jenom obyčejná rýna, na to nic není. Mám tady čaj s citronem, ale jinak asi... Nevím, ten, kdo prostě může... nevím, asi Sanchez se Selekem, aby projdou prostě to okolí té základny a kouknou se, jestli je všechno jako připevněný pořádně a tak, aby nám potom neuletělo letadlo. Ještě musím napsat vaše jména, aby vás oslovil jménama. Alexi, ty se jmenuješ... Robert Sladký. Je, že pošleš dva kusy pomocného personálu ven, proč mě to nebo nepřekvapilo. Robert Sladký... Pepa se jmenuje... Gabriel Sanchez. Gabriel. Sanchez. Napíšu si to, jak to slyším. Tak. Gabriel. Se jmenuje Samantha Gray. Ano. Ano. A vlastně sám, protože všichni potřebují sama. Pepa se jmenuje... Samantha Gray, nemenuje se takhle nějaká ta pornoherečka? Ne, nemenuje. Jo, to je Saša.
Kdyby si to slovo neřekl, tak opak nemusíš pípat, aby jsme nedostali jako shadowban. Herečka? Ne, to předtím. Saša? Je dcera příliš mladá. Já Johannes. Já jsem Johannes. Johannes Grey. Ano. A když... Který má asi kašel, nemáš covid? Já ne. Vím. Dobrá. Takže jaký jsou teda vaše plány teďkon? Já sdílím na sociálních sítích poslední příspěvek o tom, jak tady zahyneme a že se všema loučím a že to je tady prostě příšerný a že to vlastně bude lepší než život tady, když nás to tady zasype a strašně zemřem. A k tomu dám nějakou hrozně smutnou fotku sama sebe, jak s tím okýnkem prostě, jak koukám prostě a do toho tam dám takový prostě zářivý nápis minus 45 stupňů. A pak jenom koukám, jak mi tam skáčou ty lajky od těch kámošů. No nic, no. Ty máš kamarády. Za jak dlouho je to potápění? Virtuální. Stihneme ještě se Selekem obejít ten základnu, nebo to bude spíš až potom? Jo, stihnete. Jo, no, jak se teda oblečem. Oni se budou oblíkat nějakou dobu a pak asi pojedou dolů. S radostí plní nadšení na sebe nahodíme polární obleky a jdeme se podívat ven, jestli je všechno připevněný dobře, hlavně asi to letadlo. No, jako venku už to fakt učí, takže vy to tam připoutáváte. Už jako je vidět třeba na nějakých 15 metrů v tuhle chvíli. Jakože fakt byla hodně blbá viditelnost, docela i vítr, zima stoupá momentálně teďko na nějakých minus 50. Jo, prostě nezdalovat se už od výstražných provázků, protože jinak můžeš umřít. Ano, přesně tak. A Samantha si tak, když tak sedí to, tak snaží tak se ještě... Přesně, to tak úplně přesně končí ten můj záběr, jakože všichni tady zahyneme, tak to jenom šovenknu do toho okýnka a tam jsou ty postavy mizející v té bílé tmě. A tím to prostě kutnu. Dobře, dobře. Jestli se to odesílá, ono se to odesílá, ale pak už vidíš, že už se ti jako nedokáže scrollovat, jakože máš připojení k Wi-Fi, máš, ale nemáš připojení k internetu. Takže tak ten telefon hodím na tu postel. Hodím se tam na tu postel taky, ano. Fuck. A jak takhle zkoukáš na tu, jako na tu postel, tak když se podíváš na svůj skřínku, tak máš pocit, ty vidíš, že na ní přistál motýl. Tak jenom obrátím oči v sloup a myslím si, že to je zase nějaký prostě tady hokus pokus tady těch paprdů prostě. Ještě máš, že motýly nemáte, jo, na ty základy. Jenom jestli ty neděláš nějaký hokus pokus. Já si vytáhnu žvejky. Sleduju motýla a žvejkačku. Je nikotinová, ale táta to neví, protože si je přebaluju do normálních obalů od žvíkačí. Ňami, ňami. Dobře. Roberte. Ano. Ty jsi kde v tuhle chvíli? Jestli se připravuje na ponor, tak v tuhle chvíli jsem na místě, kde se potápěči budou potápět. A protože je to součástí procedury, tak ještě rychle zčeknu, že jsou jako v pořádku. Tak, Týno, Samire, proceduru známe. Oni tam zatím to testují vybavení, oni mají asi ty. Až budete moc, tak řekněte. Rebrítry. Jo. Oni se připravují, protože pak si jdou dolů výtahem a pak mm-hmm. to půjdu. A vy venku. Jak Gabriel Sanchez, ty prostě to obejdeš a v tuhle chvíli tě zaujmou stopy
ve sněhu. Jak vedou? No, vedou, vidíš je v dálky, jakože vedou od někuď z horizontu a vedou k základně vaší. Tak se vyrazím po těch stopách? Ujdeš pár kroků a ty stopy v tuhle chvíli vedou k nějakému týpkovi, který se tam choulí v takovým těžkým kabátě. Jakože už jenom výbavu je jasný, že to je někdo úplně cizí. Tak jako ono, Pepo, jemu... tady na tomhle kontinentu je docela i divný, že tam je někdo cizí. Tak prostě nějaký základy tam jsou, ale většinou jsme mezi nimi docela jako prostor, že to není jako, že si tam někdo přejde pěšky. To jsou ty letadla třeba, nebo tam. Jo, no. Je prostor jako mezi Mostem a Brnem. To je trochu větší prostor, než mezi Mostem a Brnem. To třeba prostor mezi Mostem a Římem. No, já jdu k tomu, k té osobě. No, to jsou asi 4 základny, ne? Na Antarktidě. Já vůbec jako, a ještě k tomu, jako na... V centru jich je víc, protože tam je snad dobrý signál nebo něco takového a tam se dá ještě studovat přímo jako půda. Nejen led, ale jinak je to, nevím. No, já jdu k němu teda. Je tam schoulený chlápek. Hola. Neodpovídá. A pende. Nevypadá, že by. Ale očividně je jako probrzlej, takže já se na nic neptám. Já ho prostě čapnu a jdu do airlocku. Vem ho dovnitř prostě, než brzne. Airlocku. Dobře. On tě doběhne. On tě já neříkám, doběhne. Nemyslím si, že to bude airlock, ale hádám, že tam budou aspoň dvojitý dveře. Jasný, on tě doběhne David. Jo. Co kouká na to? Co to? A já nevím, prostě se tady objevil, ale musím ho dostat dovnitř, jestli by nezmrz. Pokud se tak nestalo. Dobře, jdeme. A měrda. Vysílačka teď momentálně hodně vypadává, takže vlezete dovnitř. Mezitím teda nás do potapěckého výtahu nastupují potapěči, Tina a Summer. Profesor Gray mluví do normálního telefonu přes ten, jo, přes drát. Mm-hmm. Jdeme na to. Bereme sebou dron a půjdeme pokračovat k průzkumu. Jo, já teď jenom, abych si to představil. My tady takhle bydlíme, tady je nějaká díra a tady pracujeme. OK. Přesně tak. Dobrá, tak já jsem teď někde dole, mám na sebe takovou tu super arktickou bundu, takhle s tím kožíškem, tady asi sundanou takhle, protože pořád tam asi nebude mít 40 dole. Ne, tam nebude mít. Tam bude třeba minus 20. To jde už. Možná i míň, hele. Ty to možná i míní, jestli to jezero není zmrzlý, tak tam může být třeba okolo nad nulou lehce. No, to. No. Tak ono to jezero, ono je sladký, takže bude mít kolem nějakých 2 stupňů třeba. Dobrá. Dávejte pozor a hlašte cokoliv neobvyklého. Tak. Zkuste najít ty pleocenogenní krystalický jevy, co jsme tady viděli. Jdeme na to. Jo, jinak I'm třeba smart. Bioložka a podobně jsou jako nahoře, jo, jakože v tom, jako v laboratořích a tak ty mají jako svoje věci, on tam je jako víc věcí, co se jakoby řeší. Takže vy jdete do, oni jdou do té vody, potápí se. Mají sebou kabel, kterým se komunikuje. Takže oni můžou mluvit, oni mají masky, no jejich masky jsou jako helmy. Jakože pracovní potapeči a jsou navázaný kabelama, takže.
Je to velice zajímavý tady to. Už se nám vidíte podařilo... jenom ty světla, jak svítí v té vodě, že jo? Jak... No, už se nám podařilo najít několik mikroorganismů, který jsme v podstatě ještě na zbytku planety nenašli. Je možný, že... Je možný, že byli... že jsou nějak nemodifikovaný a jsou prostě takový, jako byli před 65 miliony lety. Dobrý vodat čas, pane Gray. A doktor Gray. Co pak, doktore? Říkám, že velice dobrý nález, doktor Gray. Ano, a jak jsem říkal, doufáme v něco víc. Tady to, i když je to v nešťastnou dobu, to je jako s tím globálním oteplováním a všechno, už něco by měli sdělat. Ale otevřelo nám to takovejhle zlatý důl pro nás. A když už takhle mluvím o zlatu, Samanto? Samanto? Co chceš? Doufám, že jsi nezapomněla na ty rovnice, co jsem ti tam nechal. Ráda bych si jim věnovala, ale musím tady hlídat nějakou tu vaši hnusku, co vám utekla, ale tam je tady motýl. Nemůžete si to trochu hlídat? Zopakuj to, over. Nezajímá, co tady jako se zkoumá a tak, jako tvoje práce, vždyť je to hrozná nuda. A já nevím, jako, jo, jasně, můžu být ráda, že neskoumáte krysy, jako to by asi bylo horší, kdyby mi tady pobíhalo po pokoji. Ale prostě, jako, aby mi tady poletovali motýly, to taky není zrovna příjemný. Samanto, kdyby jsme nebyli uprostřed Arktidy, tak bych možná řekl, jestli nejsi na nějakých drogách. My tady zkoumáme mikroorganismy. Vezmi si. Zavěsím. A dochytit toho motýla. Vysílačku zavěsíš? I vypnu. Bych tě chtěl opravit Antarktidy, prosím tě. Já jsem řekl Arktidy. A, tak jo. Jsme na úplně jiná část planety. Ale stejně bílá. Ale já jdu chytit toho motýla a jdu ho zanést té arktické bioložce. Dobře, hele, prosím tě. Tak to mi hodíš. Nevíte, pane doktore, jestli to je nějaký slang dnešní mládeže? Bohužel. Bohužel. My nejsme tak daleko od sebe v věkově. Ale ty jsi psycholog. Bude to chtít hod na mobilitu. No, to mám úplně nejvíc, nejlepší. Se tam sama ta ještě rozbije. Je to easy. Takže hážu tolik, kolik mám v atributu a kolik mám v tom skillu, že? Mm-hmm. Jako vždycky. Same old, same old. Jsi šestky. A protože to je easy, tak máš ještě plus jedna. Ale je to stejný, jako jsme teď nedávno hráli Vesen. Pro diváky mám takový pocit, že na vás čeká ještě poslední díl. Ale dva úspěchy. OK. Tak tam do něčeho chytneš to, do čeho to chytáš? Sklenička se šitne. Nějaký lahve na vodu, co tam jsem měla. Jo, tak chytneš lahve na vodu, se chytá blbě motýl. Ale do skleničky nebo uřízneš, nebo prostě... Jo, do skleničky a takhle tam podsunu ty rovnice, které se mám učit, abych jakože měla výmluvu, že jsem se nemohla učit, protože jsem tím držela toho motýla. Jsi hral mě pes. OK. Jo, chytíš motýla tam do toho zadržíš. Mezitím teda se... David a Gabriel dostali s tou osobou dovnitř. Oj. Potřebujem tady nějak pomoct. Venku byl nějaký chlápek. Jako hulákám na prostě. Jo, vevnitř máte normálně telefony, jo? Jako na zdech, jako interkomy. Ale když si voláš na základnu, tak tě asi uslyší všichni, co jsou nahoře, takže...
Dimitri řídí, Aťák něco řeší. David je s tebou, takže řekněme, že tě uslyší Lee. Jo. A zatím ho odtáhneme aspoň na kanape nebo něco. Jo, ani. Ona na to kouká chvilku zaraženě já. Co? To je co? Já nevím, Čika, prostě venku byl chlapek. Tak jsme ho vzali dovnitř, ať nezmrzne. Jo, no, pojďme na ošetřovnu, zavolám... Roberte, slyšíte mě? Doktore Roberte? Ano, ano, slyším. Našli jsme, kluci venku našli nějakou osobu. Divně vypadající. Jako ne, ten chlápek, jo, to jste našli, má na sobě kabát. Ne kabát, jako ve kterém jdeš ven. Hustej, těžkej, koženej kabát s prošívaným, teda vevnitř prostě svetrem, jako pleteným, zarostlej, dlouhý vlasy. Je to trošku jako old school arktický vybavení. Jo. Jo. Jaká je situace? Jak jste našli muže? Je zamrzlej. Tak spěchám nahoru. U kterého východu? B. Máte dva východy, tak B. Jo, dobrý. Běžím tam. Vezmeme ho na tu ošetřovnu asi teda. Jo, mezitím potkáte Samantu, která jde s tím, s motýlem. No jak spěchají, tak pozor, ještě to rozbijete. Nesem raněnýho, děvče. Chudák. Taky tady s náma skejsne. A jdu dál. A kam ho neseš? Asi můžeš... Na ošetřovnu. Ne, myslím tím, kam ho nese Samantha. Jo. Prosím. Já ho nesu té bioložce. Té jasný. Claire Vaughan. Jo, jo. Sančezi, dejte ho na ošetřovnu, na dvojku a zavřete to. Nepouštějte k němu nikoho dalšího, jenom sladkýho. Sladkýho. Ne, chtěl jsem, já do lístečky neodpovídám, protože mám plný ruce chlápka a říkám si nahlas, ne, chtěl jsem si ho dát do pokoje, to je pod postel, kam ho asi budu táhnout, to je, člověk má 20 titulů a nedokáže použít běžný selský rozum. To je... Mě šlo hlavně potkáte. O to, jako nepouštět k tomu nikoho, ať tam... Na ošetřovně potkáte... Já si tam mrmlám, že jo? Na ošetřovně, a to ošetřovně máte jenom jednu, jo? A ošetřovně, možná že tam jít viděl lůžka, ale máte prostě jenom jednu jako ošetřovnu. Tam potkáte ajťáka Williama Sharpera. Akorát zrovna. Přemýšlím. No schválně, Pepo, hoď si observation. To je hrozně velký, protože já mám spoustu svých atributů strašně velkých, kromě jednoho. Takže uvidíme, co z toho vyleze. Nějaká modifikace nebo čistý hod? Čistý hod. Pokud, no nemáš asi nic, co ti přidá, takže. Veselé 4 kostičky a nic tam není a půjčovat to nebudu. Chápu. Jo, tak... Akorát jako, když tam přijdete, tak on k vám doběhne právě Sharper a říká, ježišmarja, co to, wow. On má takový britský přízvuk, jo, Sharper, takový ten posh kolíč prostě. Hello. Byl venku. Takže je to záporák. Myslíš, že to je záporák nějaký? Určitě je britský přízvuk, to musí být záporák. Kouká na to, jakože wow, to vypadá jako, že jste ho sakra sebrali. Já nevím, asi rozmrl se a přišel k nám, jak prostě byl venku, nevím. To byl vtip mimochodem, to je blbost, že jo? Jo, hustý. Máme ho dát na ošetřovnu a zatím izolovat. Izolovat, jo? Ne, chtěl hlavní hlavou. To blbnou, jo, když ten člověk potřebuje... No, ona s vámi jo, která říká, jako, nemá tep. Podle všeho je prostě mimo. Mezitím teda přijíždíš tam. Samanto, ale Alex, víš, teď dojel nahoru na povrch základny a Samanto, ty si dorazila do té laboratoře. Tam je zrovna Claire, která v tuhle chvíli hraje něco na počítači.
Je to nějaká klikací Baldur's Gate 3. Já odložím motýla tak... vedle té klávesnice, jak hraje, tak ho tam tak jenom tak jako šoupnu. A pak já už sám, co to neseš? Ale tohle vám asi uletělo. Jo. Mi to po pokoji. Počká, to je nesmysl. Ukáž. Co? Tohle ti lítalo po pokoji. Ale za jaký charakter hraješ? A koukám se na tu hru. No, teď už to hraju za vlastní. Udělal jsem si tam vlastní. Jo, koukám na... Ona kouká... Zatímco ty koukáš na hru, tak ona kouká na tom motýle. Jo, to mi nic neříká takovýhle motýl ani. Počkej, já se zkusím podívat. Ona jako si sedne k počítači, přesune se, schodí to a otevře si tam nějaký ten, nebo otevře si tam nějaký program. Jako na motýly, jako databázy. Já si otevřu její inventář a koukat, co má za věci na charakter. Jestli má lepší než já. No to teďka schodila, že jo, jakože dolů. Ona teďka jako zobrazila. Jo, to je hustý, to je zajímavý. No, ona mezi tím v tuhle chvíli zkoumá tam. Hele, prosím tě, samotno. Přitáhni tamhle terárku, takovou tu dozu, ve který jsou, že na průzkum. Dej ho do izolovaný. Jak se to se jmenuje? Na to, že hrajeme na vědce. Do izolace. No, tak. Do karantény. Sakra jmenuje, taková ta koje, že, do kterých šahají s těma. Do vitrínky. No, do vitrínky, tak. No. Nevím, jak se to jmenuje. A myslím, že bychom se měli držet dál těch her, kde budeme hrát za ty pouliční týpky. Ale v pohodě, já hraju za děcko, takže. Nevadí, dej ho do vitrínky, Samanto. Tak jo, tak já ho tam dám. Zkusíme ho projít. Ale já tam dám i s tou sklenicí a těma hrobnicema. To zavřeš, ona to mezi tím spouští. Tak, Roberte, ty jsi dorazil na ošetřovnu. Mhm. Jo, tam, jako, jo, ho tam, zatím asi ho vyslíkáte, nebo už jste možná i vyslíkli. Jo, já si jako první věc, co si dám, je, že jsem dám rukavice a masku chirurgickou. Mhm. Tak, pusťte mě k němu, jaký je stav? Vypadá, zkontrolu. Že nemá tep, ani nedejcha. Říká, a teploměr, jak je? Jeho tělo má 19 stupňů. Odmátnout. Ale nemohl umřít moc dlouho, protože než jsem obešel základ, když jsem předtím šel okolo základny, jak tam nebyl, a pak stopy a chlápek, když jsem prošel okolo. Já myslím, že to se musí změřit rektálně, ne? Protože vzhledem k prostředí, no, tak že ho chladné, jako zvenčí. Změříš ho, jako prostě tělo má nějakých... Tělo má 19,5 stupně. Extrémně podchlazení. Ale evidentně žilo před chvilkou. Jako, kvůli tomu teplotě. Není to jako na minus prostě. Jo, chápu. Jakože před hodinou žil třeba. No má 19,5 stupně, takže jestliže došel, tak musel dojít extrémně podchlazený. Jako kdyby tam byl celou dobu, tak má taky mezmrzlej jako na kost, jo. A má smysl ho oživovat? Prostě. Jak je to daleko? Jak je to no nemá tep a nedejchá. Alexi, já myslím, že jako doktor ale jakože on to ještě říká, že prostě tam nějak musel přijít, ty jsi doktor, ty jako teď asi tam nepřijdeš a už to nemá cenu. Ne, ale jako jestli je mrtvej třeba jako o hodinu, tak to nemá smysl. To nevíte, jak dlouho je mrtvej. Ale tak aspoň zkusím, jestli by nešlo ho s tím něco udělat. Prostě to, jak dlouho je mrtvej, nevíš, ale nemá. Zahřát ho, zkusit to rozdychat. A zkusíš nějaký věci, víš co, hoď si. Tam budeme mít takový ty věci, takový ty, já nevím, jestli to je napojený na elektřinu nebo ne, takový, jak toho to přepto, aby se ho to zahřálo. Jo, určitě. Já jsem máte. Kruce a pomáhám mu třeba, že něco podržím, podám a tak podobně. Generátor máte, ale je to hard, prosím tě. Ale zase si můžeš použít nějaký bonus na to. Zase si můžeš vzít nějaký bonus na za to. Znamená bonus. Říkám, že to je hard. No. Ale zase si můžeš vzít nějaký bonus. Hard ti ubere kostky dvě. A já mu dávám +1, že pomáhám, ne? Jo, hard ti prostě ubere kostku. Dvě.
Jo, dobrý, tak se hodím znovu. A minimálně můžeš za ošetřovnu získat plus jedna a můžeš dostat plus jedna tady od Pepy, od Gabriela. Jo, takže jsi na nule. Dobře, tak jsem na nule. Tak to... ale tak v případě, že jsem házel na nule, tak já jsem měl dva úspěchy. Okay. Šestky. No, jestli se dostal na nulu, tak nemusím anulovat svůj hod. Jasný, hele, podařilo se ti ho dostat do oživení. Rozhodně neprobereš. Jako v běh bezvědomí. Extrémně podchlazený, ale dostal si z něj dech a tep. Jo, slíkli jste ho do naha, oblíkli jste ho do teplý dečky, dostal kyslík a máš ho napojený na přístrojích. Celý na práce. Podle nějakou dobu zabralo celý. Jako to. Díky, a pomáhali ti tam v podstatě úplně všichni, co tam byli. Díky všichni. Tak, a teď mám šanci rekapitulovat svoje vzpomínky. A když jsme na něm pracovali, co to je za osobu, do čeho byl oblečený, nebo jakýkoliv zvláštnosti. Prosím tě, hoď si na observation. Mm-hmm. S minus jedničkou, jo? Tak, tam je odeber jednu kostku. Mám jedna. Jedna, dobře. Tohle není úplně k němu. Tohle je spíš k tomu. Zjistil jsi, že ti, když jako tam pracoval a podobně, zjistil jsi, že máš některé věci v šuplíkách na jiných místech, než jako byly. Okej. To je, když jsi na tom pracoval, že tam někdo se přehraboval ty věci, jak možná ti vzal něco. To musíš pak jako zjistit, co? Ale máš takový pocit, že asi tam... Že to budou nějaké opědy. Něco chybí. Ale jeho oblečení vypadá dost staře. Je to starý kabát, je to starý svetr, starý spodky. Ty jsou úplně jasně vidět, že to je jako z minulého století a to ještě ze začátku minulého století. Prostě podvlíkačky. No, přesně tak. To už jako dneska nikdo nenosí, že jo? Dneska se nosí termoprádlo, když jdete ven vy, jako tam. Já jsem to tak dívám. Cosplayer z 20. let. Ne, tohleto je poměrně dost starý oblečení. Takovýhle, jakože takováhle kvalita už se nenajde. Dokonce bych řekl, že se může jednat o... Já jsem zapomněl tu značku, sakra. No, od Hodges & Bob, tak nějak. Americká značka vyrábící sportovní arktické oblečení na začátku, která vyráběla na začátku minulého staletí. Ale já si vážně dělal jenom legraci s tím, že rozmrz a přišel jsem. To se asi nestalo, nicméně. To tady si má na sobě 100 let starý hadry. 100 let starý hadry se dají sehnat. Je to Okamova břitva nám říká, že máme vzít nejpravděpodobnější variantu, což není rozmrzlej. Jo. Jak jsou na tom jeho zuby? No, rozhodně nejsou udržovaný. No, ale když nečistí zuby, to ještě nic neznamená. Nebo je to Brit? Nebo volič SPD. Tak. Nicméně. Jeho oblečení jsme prošli, jeho position taky. Teďka je v tuhle chvíli stabilizovaný. A nemůžeme asi dělat nic moc jiného, než počkat. Jo. Budeme doufat, že se probere. Volal Hefe a chce, aby byl tenhle týpek zadržovaný tady na šetřovně. Určitě. Zadržovaný? Jakože v izolaci. No, znělo to dost tak, že to tak myslím míň. Jo, takže to bude asi izolace. Bude se bát o to, co může... Od téhle chvíli k němu mám mít přístup jste vy, takže no, to musí jako izolace. Tak počkejte. Všichni chvilku počkejte. Stanete převlečení a já vás kontroluji. Pravděpodobně na co doktor Gray myslel, budou mikroorganismy, bakterie a podobné věci. Tudíž dodržíme proceduru, dostaneme nový oblečení a pořádnou sprchu.
Sanchez, je to jenom pár let od světové pandemie. Jo. A taky by tam neměl chodit nikdo cizí. Ano. Okay. Hele, tak já zatím se budu starat o ty ostatní, aby jsme v podstatě jako udělali malou karanténu, než dokážu určit, že se nic nestalo. My máme teď tak minimálně na hodinku zábavu, no. Šéfe, volej potapěči. Mm-hmm. Říká potapěčka. Poslouchám. Vidíte to? Posíláme vám to obrazovkou. Ne, to už je. Hodně obraz, který... Oni něco snímají a to, co snímají, má interferenci poměrně dost velkou do toho obrazu. Takže... Jako kdyby to mělo hodně proužků a prostě ti to jako blbě zachytávalo. Vajky asi ví, co. Jako je to něco, co kmitá a kmitá to v tak blbý frekvenci, že to prostě, že to jde strašně blbě zachytit kamerou, kterou mají oni. Jo. Koukám na to, co to je? Nedovedeme ani popsat tvar, který to je, ale plave to tady ve vodě. Prostřed, jsme kousek od toho. Mm-hmm. Je, tak dávajte odhaduju, pozor, aby... Velikost odhaduju na 17 metrů a kolem toho se zvedla, jsme od toho zhruba na 30 metrů a zvedla se kolem toho teplota. Teďkon jsme na 14 stupních. Tak se zkuste přiblížit na co nejvíc to jde, ale dávejte pozor. Ten pilot, jako ten pilot říká, já tam zkusím poslat blíž dron, uvidíme, co zjistíme. Máme vlastně tady ty mašinky. Všechno je to na kabelech, jo? Tady ty věci. Kvůli přenosu a všem možným. Takže on tam posílal jeden z dronů se tak jako rozjede k tomu. A já ztratil jsem signál s dronem. Dron tak jako přestal, jako se vypnul. Dostal se na 7 metrů blízkosti, teplota byla 20 stupňů, ale ztratil jsem signál s dronem. Zajímavý. Že by to vysílalo... Možná nějaký rušení? No, kabel by se neměl dát rušit. Ten kabel by neměl být rušený, ale pravděpodobně něco ten dron poškodil. Zkusme ho, navineme ho zpátky, uvidíme, co se s ním stalo. Určitě. Máme nějakou možnost, nějakého toho záření signálu a tak, měření tam, nebo? No, tohle se to hodně řeší právě ta fyzička, co máte, tady ty věci, ale i oni mají nějaký mechaniky, minimálně radiaci, jo, minimálně nějakou analýzu té vody a podobně. Tam oni všichni jako, to říká ta Tina, voda je naprosto v normálním stavu, tak jako byla. Možná trochu víc čpavku, ale není to nic nad limit. Myslíte, že by se mohlo jednat o nějakou vulkanickou činnost, nebo? Zatím vůbec nemám tušení. Teďko blikne obraz. Oni jsou úplně jinak rozestavěný. Jakože normálně bliknu v obraz, půl vteřiny. Oni jsou úplně v jiném jako rozestavění a ona tahne nouzovým způsobem Samera. Slyšíte mě, sakra? Co se stalo? Na chvilku jste mi vypadli. Na chvilku? Ano, na chvilku jste mi vypadlo. Co se stalo? Jak jste to... Potřebujeme nouzově vytáhnout Samera. Je na tom dost špatně. Měli by vám mít jeho životní funkce. Snažím se s váma spojit už minimálně 40 minut, šéfe. To není možný. Teď jsme teprve se dobavili o to... Jo. On jako plavou to. Vysílačkou prostě. Dimitri, co táhne toho drona ven, tak on taky říká, hele, ty no, jako vážně, my jsme tady, to byla ani vteřina, mám to nahraný, jak jste s sebou cukli.
To byl jump cut jak kráva. Jo, vytáhněte Sancheze. Ježišmarja, co by se ti použilo za slovo? Emergency. Máme tady zraněného potapěče. Slyšíme nahoře vysílačku? První otázka. Prosím tě, většina vysílaček teďkon, jsou tam jak kabelové telefony, tak vysílačky na Wi-Fi, jako potom. A tak to já vezmu, nebo prostě já to aby takže, to bylo na celou tu... Wi-Fi normálně běží mezi, jako tam, takže ano. Vy byste normálně neslyšeli, že jo? Ale to jde na Wi-Fi, jako celý, jako je to propojený. Emergency. Raněný potápěč. Nehoda. Summer je na tom špatně. Nebo jak se jmenuje? No, doktore, to asi musím se dodělat potom. Dobrý, ale jasně... Čapnu bundu a vybíhám. Hádám, že s Robertem v zádech. Jo. Robert tam jenom řekne. It's Monday. Nasadím asi co nejrychlejší krok, nebo jako běh. A se svojí taškou tak prostě jako sprintuju k výtahu. Aha. Máme tam něco jako nosítka, co bych ještě jako čapnul, když jsme vybíhali si... Jo, takový ty rozkládací. Samanto, ty jak slyšíš, že na chodbě, on to není velký, že jo, takže ty slyšíš, jak na chodbě se oni rychle pohybujou ve chvíli, kdy ona jako to dělá průzkum, že jo, v té doze, teda v té plastikový, hermeticky uzavřený vitríně, ona tam má ty rukavice svoje, že jo, takový ty... Jo, a zrovna akorát sundala tu tvojí, ono to tam zašlo poletovat a ona jako na něco kouká jako a zkoumá tam k tomu nějaký věci a jak letíte, jak to ne, jak jsou zvuky na chodbě, jak ona se otočí a hoď si na observation. Ten taky nemám špatný. Observation, prosím tě, na average. Takže žádný bonus, žádný postih. A ona se otočí a s rudýma očima řekne tím démonickým jeden. Hlasem. Musíš zemřít, dítě. Jeden úspěch. Tak vidíš, jak to dosedlo, takhle, jak se ten motýl sednul na její rukavici. Tak, asi to pozoruju. On se tady stejně nic moc jiného no, lepšího. Ona se jako otočila, že jo, jak běží venku, tak on si sednul takhle na její rukavici a ona se otočila, jak ona za chvilku trhne. Jau! Jako, že to kouše? Jako, vy tady máte hrozky, co koušou? A úplně od toho tak jako odskočím, jakože. Fuj! To jsem měla v pokoji! Ona beru jako... vysílačku. Jako, tady já chci domů! Jak to mohlo prokousnout? A ty běžíš dolů. Prej. To všechno se tam stane. Samanto, teď tu máme pohotovost. Neblokuj kanál a jdi do svého pokoje. To zapomeň, že tam budou další motýly, co koušou. Nikam nejdu. Tak, kdo běží dolů teda? Já. Já jsem dole. Jo. A Samantha? Tak koukám na tu bioložku. Říkám, jestli tady mají nějaký raid nebo něco proti hmyzu. Ne, raid proti hmyzu tady nemáme. Ona jako se kouká na to zranění, co má na ruce. Tak jako nakouknu a taky se kouknu. Jo, ona je to poměrně malý. Ona na to jako kouká tímhle způsobem a úplně normálně bychom měli udělat karanténu. Ale vzhledem k tomu, že jsme tady stejně všichni v karanténě, tak... A každopádně ona říká, Samanto, já zavřeme dveře, jo? Zůstaneme tady teďkon.
Co s tím motýlem? Nemůže se dostat ven? Jo, to teďko neřeš. Když tak si pust Baldur's Gate. Ona si jde to. Vy teda nastupujete do výtahu dolů. A v tu chvíli vypne. Oni tam vykládají už toho Sancheze. Ne Sancheze. Samera. A vypne prout. Sakra práce, co se děje? Je tma, jakože tma. A my jsme jako ve výtahu nebo nastupovali? Ne, vy jste nastupovali akorát. A jo, a ten výtah si představte, to není žádný jako luxusní výtah, jo. To je prostě klec v díře, jako v tom, jo, ve vrtu. Doktore, máte baterku? Vytáhnu baterku, no. Se posvítit a je výtah jako tma úplně všude. Že jo, asi. Jo, prosím. Tma je asi úplně všude, ne? Aha. Kde máme generátory? Jako úplně všude? Teď je všude tma, prostě najednou vypad celý proud základně. Jo. Takže jsme to zaznamenali i dole. Mhm, tak máte taky tmu. Myslím, že bych se měl podívat na generátory a zavolat Davida. Jsme tady společně, jdeme rychle k generátorům. Co se tam nahoře děje? Ale vy jste čekali na baterku. Tam se nedostaneš, nemáš jak jim tam dát vědět. Ale vytáhnu vysílačku, protože tady jde na baterku. Vysílačky. Vysílačky, problém je, že vysílačky jako nemůžu komunikovat mezi spodem a horem. Ale protože já chci komunikovat se spodem, já chci komunikovat s horem, protože chci jenom... Davide, sejdeme se u generátoru. To je technik. Jo, já jsem koukal, který to je, jasný. David Selek. Já tam zkouším volat nahoru. Halo, co se tam děje? Jinak proč to nemůže být vysílačkou a tak kvůli tomu, že by tam nedošel signál, o to tam jde. Jo, to... Protože tam je třeba 20 metrů půdy, že jo? Tak... Jo, to víc, jo, to je třeba 100 metrová díra, takže... Zeptal jsem se roleplayem. Halo! Takže jako dole Wi-Fi, vede nahoru kabel, že jo, a nahoře je to rozvedený, ale... Halo! Mezitím oni tam vyložili tu... Oni mají světla, ty potapěči, jo, takže oni, když se vynořili, tak jako oni jsou osvětleni jako kráva, jo, každý potapěč má dvě obrovský světla na zádech, který mají každý nějakých 8000 lumenů, takže to jako tam, jako vy tam světlo máte poměrně dost. No. Světlo je poslední, co mě teď zaráží. Každopádně vytáhli jste toho, Samera. Ty jsi zavolal Davidovi, že se sejdete někde, a co dělá doktor? Ale existuje nějaký způsob, jak se jako dostat dolů bez výtahu? No, dá, po žebříku. OK. Nemáme tady někde jako třeba záchranný ty baterky nebo něco podobného? Jo, jsou tam normálně v těch. Gabrieli, tamhle na zdi, posvítím ti, vem si baterku, já jdu dolů, protože je docela omezený čas, kdy můžeme strčit, Samirovi můžeme pomoct. Mimochodem, barokomoru máte. Tak rychle. Jsou tam nějaké chemické světla? Jo. Barokomoru máte, vzhledem k tomu, že to je expedice potapická a barokomora je taková jediný způsob, jak ti zachránit život, když máš trauma jako rekompresní. Tak se mu baterku a třeba třetí chemický světla strčím do kapsy a vyrazím ke generátoru. Co sám mám to ty? Vevnitř nebo venku? Generátor je venku. No, tak se jdu oblíst a pak vyrazím. Ne, vevnitř bych byly spodiny a tak. No, jasně. Já si z mého baťušku, který tak nějak jako nosím furt sebou, protože tam mám nějaké jako zábavnější věci než cokoliv, co se tady nachází kdekoliv jinde tady v téhle díře. Takže si ten baťušek tam tak obrátím, vytáhnu si z něho handheld, co mám na hraní her a spustím si, asi nechci hrát Baldur's Gate teďka, já si tam spustím nějakou úplně tupoidní nějakou střílečku, prostě třeba Quakea nebo něco takového a budu tam prostě střílet do hnusek. A dám si to na sluchátka, prostě na plné pecky, mě to tam prostě hraje i z těch sluchátek, že to ta bioložka slyší, jenom jak tam dělá vratatatatatatata. Zapne si své Nirden do svek.
asi si tam vyhodím někde nohy prostě ke stolu, prostě já koukám u toho motýla někde. Seš v pořádku, říká ti Claire. Samanto? Samanto, vzhledem k tomu, co se kolem děje, tak i když seš jako, se snažíš být v klidu a hraješ, tak dostaneš dva stresy, jo, dva stresové body. A já tě teď poprosím, abys mi hodila D6 plus ty dva stresové body. D6 plus dva stresové body. Infarkt. Se nestane, vím, jako v tomhle tom, jako stavu, kde... Vůbec nic. Jo? Ani šestky. Krásný všechno průměry. Ne, ty hodíš D6 a přištěš 2. Wow. Jo, hodíš D6 a přištěš ti 2. Takhle, tak v tom případě by to bylo 5. Tak to je v pohodě, nic se nestalo. Jakože... Jakože zvládáš udržet, jako manažovat svůj stres, jako svůj stres a strach v tomhle případě. Přesně, já křičím prostě na ty hnusky a tom displeji prostě. Jo. To není. Ale co vidíš, tak ta Claire je trochu víc ve stresu, než by si to. Jo, to vidíš, jak ona tam ještě, jak je zhasil ten proud, tak ona tam jako rozsvítila nějaký laboratorní světla a nějakou chemickou nějaký chemický světlo a je z toho trochu, no vidíš na ní, že je trochu víc ve stresu. Tak to já se tak na ní podívám. Vypnu tu hru. Chovám si. Vy dospělí strašně moc pracujete. Tak jste z toho takový jako strašně zdrblí. Můžeš mi sem prosím tě pomoct tady s něčím? Potřeboval bych si odebrat trochu krve. Podáš mi tamhle tu zkumavku? Jo, tak podávám zkumavku. Jo, tak, dobře. Ona, vidíš, jak ona si to tam nasaje. Ona si to jako odemírá sama, jo, to. To je bioložka, tak některé věci jako... Myslíš, jako, že ten motýl byl jedovatý? Jakože třeba umřeč? Motýly nekoušou, takže to... A nemyslím si, že to je motýl. Navíc ona rozsvítí baterku do toho terárka, nebo do toho obrovského boxu. Prosím? Říkám tomu vitrínka. A do té vitrínky. A tam žádný motýl není. Ne, on uletěl. No, neuletěl. Ona ukáže, že tam je jenom nějaký kusy rozpadlý na zemi, ale ani to není motýl, je to prostě jako prach v podstatě. Jakože umřel? Jakože něco, jak jsou takový ty hmyzy, co prostě vyletí, odkuklí se, lítají a za chvilku umřou? Bioložka, že mi ukázala ten... to terárko, tu koji a tam je rozpadlý na prach ten motýl. Ten motýl se rozpadl na prach, jakože je totálně rozpadlý na prach. Zkusíme získat vzorky, samo to pomůžeš mi, že jo? Já na to nebudu sahat. Ne, ty na to nebudeš sahat, ty jenom budeš podávat věci. Hele, ale říkala jsi, že motýly nekoušou. Ne, ano. Kousnu. Co když je jedovatý? Co když má něco nakažlivýho? Ale odebral jsem si vzorky krve, tohle všechno zjistíme. Ty už jsou tam ve vzorkovači, nějakou chvíli to potrvá. Tak za 3 hoďky budeme mít nějaký první výsledek. A teď mi prosím tak tě pomož. Za 3 hoďky, čau. Sama to nikam nechoď. Začnu backovat ke dveřím. Oni jsou otevřený, že jo, protože tam ne to, ale sama to nikam nechoď, pojď sem. Je tam tma. Ale já tady nebudu. Vypadl proud, pojď ke mně, Samanto. Ale co když je to nakažlivý? Já nechci prostě jako umřít na nějaký hnus prostě tady jako... Tady. Sám pojď sem. Potřebuji pomoct. Já se nemajde otočím, ale proč? Samanto! Ale vy jak jdete tmou, a teď myslím Alexe a Pepu. Ne, pardon. Alex... Teda pardon, Pepu, respektive Gabriela se David. Se sešli, jak jdete, tak slyšíte jako zařvání do chodby. Samanto! Vrať se okamžitě sem!
posvítím tím směrem. Akorát se vám tu osvítila baterka, jak vyšla z toho. Taky trošku sklopím, a tím nesvítím vyloženě do ksichtu. Svítím do obličeje, já už si vytahu telefon a svítím si baterku z telefonu. Já jdu do pokoje. Tamhle v krabici je lepší světlo. Posvítím na krabičku s dalším emergency věcma. Dík. Konečně někdo, kdo tady není úplný debil. Hele, vypadá elektrika, bude asi lepší, když půjdeš k sobě do pokoje zatím. My se s Davem na to jdeme podívat. Jo. Proč na tebe vlastně... Proč na tebe vlastně Claire křičela? Ona tam, Claire, jde k vám, že jo? No. Co se děje, Claire? Claire, ona se zastavila úplně na hranici toho. Jako světla, skoro až. Za mám to, pojď zpátky. Já tam nejdu. Sanchez, potřebuji taky tam nechoď. Potřebuji ti odebrat krev. Pokousal motýl a za 3 hodiny teprve bude mít výsledky a chce riskovat to, že je to třeba nakažlivý nějaký sci-ride. Všecky nás nakazí. Ale Claire, možná bude v pohodě, když Samantha počká u sebe v pokoji. Potřebuji aspoň odebrat krev. To může potom udělat doktor, ona nikam nepůjde. Přesně, ty jsi jenom nějaká bioložka, ne doktorka. Mě nikdo nebude brát krev, kdo na to nemá papíry. A normálně se otočívat do svého pokojíku. Vy to je blíž, ale taky doktorka. Tohle se nebude líbit Grejovi. Grejovi se nelíbí nikdy nic. Hele, my se jdeme podívat na generátor. Co se stalo? A generátor, jdeme se na to podívat. Dobře. Já jdu zatím dodělat ty testy. Dobře. Cože tě to kouslo? Motýl. Motýl. Přes silikonovou vystuženou rukavici. To vám tady uteklo z nějakého vašeho terárka nebo něco? To našla Samantha ve svém pokoji. No a... Dios mio! A motýla jsem nenašla v žádné databázi. A podle mě to ani nebyl motýl. A před asi půl hodinou jsme venku našli chlapa. Cože? V oblečení ho v hadrech z 20. let minulého století. Nějakého zmrzlého polárníka? Je živý, je na ošetřovně. Doktorovi by se podařilo ho oživit. To je nemožný. Jakože nelze oživit zmrzlý člověk. To je plný rozklad buněk. To je sice vypadá, jak kdyby šel, ale ty buňky jsou kompletně rozmácený tím lidem a neexistuje způsob, jak oživit zmrzlého člověka. Podle všeho nebyl mrtvý dlouho. Byl ještě měkej. Ježišmarja, já jdu dodělat ty testy. Běž dodělat ty testy. My jdem se podívat na ten generátor. Dobře. Mezitím Gabriel leze dolů, že po žebříku. Robert. Pážišmarja, Robert ano, leze dolů. Ano, já si svoji baterku normálně chytnu do pusy a začnu se stopovat po tom žebříku dolů. Mobility mi musíš hodit. Jasně. Na tomhle štěstí, systému se totiž hází hodně. Nejsem úplně špatný v mobilitě. Systému, kde se hází míň, ale... A tohle uslyšíme. Jsem docela sportovec. Ne, jeden úspěch. Stačí. Aby si dorazil dolů. Hele, když dorazíš dolů, akorát dole, no teďko on z nějakou dobu teda trvá, ale vy jste dole vytáhli Grey s potapičkou, jako s Tinou a vlastně tam Dimitrim, protože tam jste všichni. Dimitri tam ovádal ty drony. Ten tam vytáhl toho drona, ale teď se věnuje tělu lidskýmu, že jo? Teda ne tělu, ale potapiči, který je sice bezvědomí, ale tak jste ho tam vytáhli. Takže ho tam... První co, má hodně vrásek, má úplně šedivý vlasy. Tak já nevím, mu sundám
masku. Jako vypadá to, vypadá opravdu jako Summer. Ale tak 60-letý, no spíš 70-letý Summer. Co to je? A prosím tě, vidíte to? To bude stát dva stresy. A hodíš si na stres. Jednou kostkou jenom. Ano, ano, ano. Jde šestkou plus dva stresy. Pět. Pohodě. Co se to tam sakra stalo? Ona jako na něj se podívá. Co? Ježiš. To... co se stalo? Summer se k tomu trošku přiblížil. Sice jsem mu říkal, aby to nedělal, ale šel blíž, šel to prozkoumat blíž, získával nějaký data a pak ho to začalo dovnitř táhnout. Najednou, jako kdyby se přesunul úplně jinam, tak jsem volala o pomoc. Volala jsem vám asi hodinu, nikdo se neozýval, tak jsem se nakonec rozhodla, ačkoliv Summerovo funkce začaly lítat sem a nahoru, tak jsem se nakonec vzala Summera vytáhla ven. My jsme vás ztratili z obrazovky asi na 3 vteřiny. Ten Dimitri na to jako je to tak? 3 vteřiny, víc ne, mám to nahraný. Do. Podívej se sama. Co tam sakra je dole? Tam nevidět, jak blikne ona. Tohle to byla pro mě... Tohle pro mě bylo... Mám tady záznam z celého toho. Ona ho přehrává, jo. Jako vidíš, že fakt nám přehrává. 47 minut. Kdy ona mluví na Summera, který jako na něj, na Summera, říká, můžu jít dovnitř, hej, půjdu mu na pomoc. Hej, potřebuji povolení. Pak už jako nadává, chvilku brečí a pak jde pro něj. Sakra, co jste tam našli? Doufám, že to není něco sférického tvaru hluboko v moři. Sférický to rozhodně není, ten tvar se ani nedá popsat. Takže to není koule, OK. A teď tam doráží doktor. Jo, já si ho pamatuju, ale doráží tam doktor. Mimo něm, no. Roberte, jo, já tam... Jak je na tom? No, okamžitě celkem zvláštně. Já člověk zkouknu, vidím toho 60-letýho Summera. Okay. Dobře, tak začnu v hlavě přepočítávat. Vzpomenu si na výcvik. Všechny tyhle sračky budeme řešit až potom, co pacient bude stabilizovaný. Takže postupuju dle toho, prostě, abych mu pomohl, ale budu předpokládat, že asi bude mít jako tělo 60-letého starce. Budeš si muset hodit na to? Mm-hmm. Bude to hard, takže -2. Nemáš tam momentálně, ale možná máš nějakou svoji výbavu. Mám svoji výbavu. Tam mi něco přidá. Jo, mám personal medkit, ten mi přidá +2. Ukažte, já vám tady pomůžu. Už jsem párkrát nějaký tady ty nehody zažil, když tady to... Jo, díky, Grey. Podržte mi ho. Podle všeho, Samantha je dcera. Co tady ta druhá potapička? Tina. Tina říkala, tak byli dole něco přes hodinu. Nevím, co se stalo, ale z našeho pohledu byli dole sotva 15 minut. Ale vypadá to skoro, že tě ani neposlouchám a když to jako něco říkáš, tak jenom Grey, ticho. Pušuju roll, čímž získám stres navíc. A až s pušnutým rolem, tak mám jeden úspěch. Mimochodem, tu stresovou kostku, co dostaneš z toho puše, tak si ní rovnou házíš při tom puši. Jo, ale nehodil jsem na ní jedničku, že jo? Při jedničce dostávám ten něco. Panik. Jo. Jo, takže.
Takže podle toho, co to vypadá, tak je to infarkt. Jakože měl infarkt, nebo má infarkt. No, on ho furt má. Jo. A podaří se mi teda mu pomoct? No, stabilizuješ ho do nějaký polohy, do nějakého stavu jako stabilizovaného, ale ten infarkt přetrvává a vyžaduje to nějakou operaci, že jo? Má infarkt. On má prostě ucpanou jako žílu v krvi, ta žílu v srdci, že jo? Jako tu jednu. No, tak, umluvám se, Grey, že jsem vás neposlouchal nějak, úplně to nešlo. Samir má infarkt. Potřebujeme, je stabilizovaný, ale potřebuji ho dostat nahoru na ošetřovnu, kde můžu provést operaci. Jinak umře. No, Grey, říká Gregory, umluvám, to je to, co se stalo, když nefunguje výtah. Co se stalo s elektřinou? Nevíme. Gabriel s Davidem šli prověřit generátory. Zrovna když jsme nastupovali do výtahu s Gabrielem, všechno vypadlo. Skip. Gabriel s Davidem právě teďko. Vytáhnu jenom to chemické světlo a podám ho Davidovi. Tohle si nám dej na bundu. Radši. Jo, on si taky to připnul. Ale vy koukáte na ten generátor tam. Na to bude třeba mechanický hod. Jo. Tak, vytáhnu svůj hasák, který mi určitě v něčem pomůže. Který ti jenom nejdřív na analýzu toho daného. Jo, což je furt ale heavy machinery, ne? Mhm. Jo, takže tady teda nebudu přidávat hasák, protože to nedává smysl. A hodím si čistým heavy machinery, což je 8 kostek. A mám 3 úspěchy. Krásný. Hele, ten generátor má problém, protože někde je přepětí. Jo. Jakože vyloženě přepětí, který to odebírá. Teoreticky to jde jako nějakým způsobem buď vyřadit ty body, ty okruhy, který to v podstatě jakoby jedou, což je jakoby jednoduchý, ale část základny zůstane jako vypnutá, minimálně ty, který odebírají extrémní množství energie, anebo ten generátor nějakým způsobem jako opravit tak, aby to přepětí zvládal. Ale to vyžaduje vyloženě ho fakt přebůstnout, takže on vydrží nějakou dobu a je tam risk. Jo. Prosím tě, vyrobil jsem nějaký stanty tímhle hodem? Stanty? No, to jsou jako úspěchy přes vlastně potřebný počet. Dva. Dobrý. Prosím, vydrž. Jo. No, jaký to byl skill? Heavy machinery. Prostě technický skill. Je vtipný, že je ze síly. No. Protože to heavy. Protože, jak to víš, ne? Americký komponent, ruský komponent, všechno je to z Tajvanu. Neškrábeš, mňouká. Tak. Tak, prosím tě, v tom případě, když mám 2 stanty, tak já bych si vzal plus 1 modifikaci na další hod, který si k tomuhle váže. Mm-hmm. By tam mělo jít. A druhý si vemu, že to zvládnu za poloviční čas, takže ta analýza netrvala tak dlouho. Dobře. A je to teda teďkon hard, to bude jako to nahodit. Může to udělat, když tak i ten, jo. Kdybys. Co Davide? Přepětím nebo vypnem kus základny? Já bych nerad, aby nám vyhořeli generátory. Bez toho budeme docela... Jo, ale co? Ale vypnout kus základny. Znamená, že nebudou fungovat některé klíčové potřebné místa, které se můžou hodit. Jo, to mi povídej. A ta bouře bude trvat pár dní. Jestli nám vyhoří generátor, tak umřem. Tomhle nejde odletět. Jak přesně, který to jsou, nejde úplně poznat, jo, ty bloky. Hmm. Ty v podstatě budeš štípat, dokud to nenaběhne.
tuhle tu chvíli. Okay, jako, máme být jako, že něco, musíme to izolovat tady to, jinak se ve všichni prostě. A Pepa. Ale zkusíme to nahodit teď po třem elektriku, nemůžeme riskovat, že nepůjde výtah a nevytáhneme Samera. Dobře. Pak se teoreticky na to můžeme znovu podívat, jestli koupíme pár hodin, tak nám to dá čas s tím pracovat dál. Dobrý, tak já se na to vrhnu a teď už můžu použít nástroje, viď? Ano. A ještě dostanu teda plus jedna z toho stantu minule, takže teď házím celkem 10 kostkama. Prosím tě, mám stres? V tuhle chvíli ty stres nemáš. No. Já jsem takový frajer. Tak. A mám dva úspěchy. Stačí to? No, jako stačí jeden úspěch. Jo, tak mám dva úspěchy. Tady stačí jako jeden úspěch. Tady modifikátory jsou, já jsem říkal hard, že to je, že jo? Jo, to je kolik? Minus dvě kostky. Jo, minus dvě kostky, sorry, tak já to přehodím, protože já jsem... Jo, tady se to dělá tak, že ty modifikátory dvě kostky. Měl, já to hodím ještě jednou. Tím minus dvojkou. Jo, ale furt tam mám dva úspěchy. OK, v tuhle chvíli nabíhá v celý základně světlo a systémy. Tak. I dole, i u Vajky, která teďkon je ve svý kajutě, ve svý místnosti hraje, tak ti tam naběhlo a hraje ti tam nějaký, pustilo se ti tam rádio. Rádio? Ne, zvoní ti tam telefon. Tak jako odložím tu hru, pauzu si a jdu zvednu telefon. Je tam... guten Tag, je tam nějaká němčina. Maciu. Cože? Němčinu jsme probírali. Ich habe něco. Vidíš, táti, to je trapný tohle. A zavěsím. Zavojte mit knedu. Ich bin ein Berliner. Normálně tam mluvila nějaká němčina, dost nekvalitní hovor. To zavěsím. Myslím si, že prostě táta zase zkouší tady nějaký triky na to mě zkoušet, jestli se učím teďko němčinu. Neznělo to jako táta, znělo to hodně jako někdo jiný. No bez tak ukecala zase některou z těch tady pipin, tyjo, jako streama dělá. Dobře. ale už mě to asi nebaví sedět na tom pokoji. A já, jak mám, si vezmu ten baťužek, mám si můj handheldík a vytáhnu si mé autíčko na dálkové ovládání. A no. To autíčko je spíš tak, že to není jako autíčko, ale má pásy. Že to je vlastně takový, jako, že jo, se může jako převracet a různě, když padá vlastně jo. Někde, tak zase jako jede dál. A normálně na něj přilepím tak paterku a telefon si. No. A zapnu si jenom jako nahrávání a jdu si jako dělat jako videíčko z toho, jako že je tady tma a všechno, pak si to pak dodatečně postnu na sociální sítě. Ale vlastně autíčko pojede přede mnou a bude mi dělat vlastně jako tu jízdu. A já vlastně jdu s tím ovládáním a říkám prostě jako, že je to tady zase prostě ještě horší, než to bývalo a jste si mysleli, že tady ještě může být jako horší jako životní podmínky, tak teď už nám tady ani nefunguje světlo. A lítají tady motýly, co koušou, ale už se rozpadl, takže by to snad mělo být v pohodě. Okay. Tři hodiny budeme vědět, jestli bioložka umře nebo ne. Ale vyjedeš do jedné chodby a v té chodbě někdo leží. Tak to je jenom, jak to udělá takový to drc, to autíčko. Tak se tak jako podívám, co tam je. Svítím se na to baterkou. Nějaká ženská tam leží. Nepoznáváš jí. Ne, takhle, jako ne protože by si neznala, kdo to je, ale protože ji prostě nedokáže identifikovat, protože leží jako na zemi.
Tak to já tak jako přestanu v té mojí řeči a tak jako zvednu vysílačku. Vysílačky vám už fungují. A vy asi nakládáte v tuhle chvíli toho, do výtahu. Jo. Tati, začínám velice panikařit. No hele, já ti přidám další. Teďkon bod stresu. Zatím jeden. Vzhledem k tomu, že to je v dálce. Tí. Petře, nemluvíš. No, to byla přímo ta odpověď pro Samantu. Samanto, řekl jsem ti, jdi do svého pokoje. Máme tady teď emergency. Děti, znáte to, co? Tati, tady leží nějaká ženská na chodbě a nehýbe se. A co když by taky pokousal ten motýl? Co má s tím motýlem pořád? Já zaplatím jeden fate point, že tady to bylo trošičku statika tam prostě zašprtochala a my se věnujeme s Robertem plně. Asi si spadl hru, ne? Já hraju všechno dohromady už. Nerozlišuju. Pak budu házet. Ha, natural 20. Hele, jinak ty vlasy, ta ženská, co tam leží, má vlasy zrzavý, takže by to mohla být Sydney. Tak je ložka. Asi je to Sydney. No počkej, on jí fakt pokousal ten motýl, co když umírá? Co když je to nakažlivý? Tati, já nechci umřít na nějaký kousnutí motýlem. To byla Claire, prosím tě, ta druhá. Počkej, to je zase jiná. Tady je ženských. Geoložka je taky zrzavá, no. Tak to by mohlo být obě, no. Jenom geoložka je zrzavá. Ne, ta bioložka má hnědý vlasy. No, Když už jsme v tom, no. Od dospělých se ti nedostane žádné pomoci. Ale věřte své mystérium, si musíš vyřešit sama. To mi říkáš do vysílačky. Ne, to ti říká mozek. Co rada? Ještě takovým tím hlasem. Děvenko, své mystérium si musíš vyřešit sama. Dospělí mají jinou věc na práci. Kudá geoložka neměla ani scénu. No, tak nám nebude chybět, no. Teda, tvařte se smutně. Tak já do ní šťouchnu. Hele, jako když se přiblížíš, tak to tam strašně smrdí. Ne jako rozkládacím tělem, ale nějakým hnusným, jako to je tak štípavý smrad, že se až jako lekneš toho smradu. Tak to já oskočím, co když umřela na otravu nějakým plynem. Tak rychle volám a přemýšlím, komu zavolám a jediný normální, kdo se tady nechová úplně jak mamlas, tak je Sanchez. Takže volám Sanchezovi. Jak mamlas? Doktor teď chtěl víc práce než za celý měsíc. Ale Sanchez akorát Sanchez akorát teď vstupuje znovu do baráku, teda do základny. Takže už se rozsvítilo zase. Jo, a vy jste vyjeli nahoru. Co, Samanto, co se děje? To je zima. Sanchez tady leží. Jakže, kdo to, že to byl? Nějaká ženská? Sydney Grief, doktorka. Všichni jsou to doktoři, takže. Sydney Grief, doktore. Ale leží tady Sydney a strašně to tady smrdí, jako kdyby tady unikal nějaký sajrajt, jako je to fakt hnus a nehýbe se a... Kde je tady? Já se bojím. Kde je tady? Kde jsi? Tak se tak jako rozlídnu, jsou tam někde nějaký takový ty servisní značky, jakože jsem... Jo, jasně, víš, kde to je. Hele, jsem na chodbě 30. No to není tak velký, takže. Ok, hned tam budu. Oh. Dios mio. To je večer. To mi povídej. Já si jdu dát kafe. Chceš taky udělat? Chci taky kafe, ale nejdřív zaběhni pro nějaký masky a přines mi je tam, já se jdu podívat, co se děje. Jasně, doběhnu tam. Tak. Myslíte, že tady ten film je natočený beze střihu, vždycky jenom
jak tam přijde jiný hrdina, tak se začne soustředit na to jinýho hrdinu. Zvuk vysílaček a jinak je to Samantha, jak si točí ten storíčko. No tak já tam vyběhnu, že jo, jako. Jo, ty tam doběhneš. A sakra. Jako přiblížím. Jenom jako nejdřív trošku z dálky jako lehce začuchám, protože dřív jsem dělal na vrtných plošinách a takhle, takže věci jako únik plynu nebo takhle bych čekal nebo něco, jak se v tom chovat. A jenom jako nejdřív jako zkusit, co to tam vlastně jako smrdí, než půjdu blíž. Ten plyn poznáš ty, je to čpavek. A hodně, hodně čpavku. OK, tak zadržím dech, dám si ruku prostě nejdřív čepnu prostě si dny. A vytáhnu ji prostě z toho prostoru. Protože si je v tomhle tom, když to řeknu mraku nebo něco takového, tak pravděpodobně má problém s dýcháním, že jo? No, ji vytáhneš. A vy, co jste tam, tak... Já už jsem asi docela jako na tom líp v momentě, kdy tady doběhl Sanchez, který je ten jako hřmotný týpek. Takže se cítím o něco bezpečněji. A beru si telefon a tak jakože ho přitom točím. Jo. Tak oba dva, jak to, jak on jí vytáhne a ty jak to točíš, tak ty vytáhneš a vlastně v podstatě jak tam leží, tak celá ta jakoby část těla, která leží, jako včetně kůže a masa, tam zůstane ležet. Takže z toho tři? Já mám. Tři jako stresy? A plus hot. Takže tomu, co mám další tři. Já myslím, že takhle se nabíjejí traumata. Ale počkej, a teďkom, když teda mám 6 stresů, kostkou. Tak to znamená... Ale zase, komu v dětství nepomohlo ke zdravému růstu to, aby viděl opravdu hnusnou mrtvolu? Docela dost lidem. Ale, takže hodím jednu stresu a přidám tomu všechny mé stresy, jo? Ano. Mierda. Tak, a teďka můžu s tím. Jo, a chceš rovnou hot na paniku, nebo? Jo, panik roll, no, okamžitě. Jo, a teďka teda k té dvojce, co jsem udělal na kostce, tak ještě přištám... Ještě ten tvůj hot. Ty dvojce přištěš všechny stresy, co máš. Takže 2 plus 6, takže 8. OK. Já jsem samozřejmě tady házím dneska jenom úspěchy, takže mi padla 6, takže já mám 9. Tak, zatímco Samantha je na tom dost blbě a začne se třást nekontrolovaně a všechny skilly momentálně na agilitu teďko máš s minus dvojkovým modifikátorem, dokovač nezastavíš paniku, tak Sanchez upustí předmět to, co drží v ruce, nebo to, co má u sebe, nebo prostě to, co dá. A... To je asi baterka? No asi jo. No teď držíš ty ruce té ženský, jak si tahal ven. No ale tam to nemusí ani držet, tam prostě ztratíš nějaký předmět. Jo. A začínáš si uvědomovat, že tady pravděpodobně zhebneš. Takže vezmeš nějakou zbraň, nebo cokoliv, co ti je nejbližší, jako čím by ses mohl bránit, co je pro tebe důležitý předmět. A no, pardon, you drop, to je zahodíš, jo? Jo. Tak. Aha. Proč to zahodíš, to nevím. All going to die. Všichni tady umřete, you drop a weapon or other important item, takže prostě... To já z jediný užitečního, co mám u sebe, ten hasák, takže zahodím ten hasák. Jo, no jasně, no, ten zahodíš a zvedá se ti stres level o 1. Jami. A seš v panice toho, že tady fakt zebnete. A mierda. Tak první. Teď. A my budeme další. A já jsem zamrzla, že mám tu agilitu minus 2, tak já jsem vlastně tak... Jo, ty jsi úplně v třesu. Ty úplně... Já takhle jenom držím ten telefon. Říká, musíme odsaď zmizet. Se
se ti úplně roztrhla. Takže stojíte na chodbě základny a u vás je Sydney Grief, co z ní zbylo, protože půlka leží přilepená k podlaze a půlku jste stáhli. A stojí tam tedy Samantha a Sanchez. A zrovna přijíždí nahoru, výtahem vystupují, pokud teda už jste nevystoupili, Alex, tedy Robert Sladký, doktor Robert Sladký a profesor Johannes Gray. Nebo Johannes? Johannes. Johannes Gray. Byla to dlouhá cesta. A my tady jsme vystoupili a jdeme... Jo, my jsme měli zraněnýho, že jo? My se potáhneme Samera. Máte Samera zraněného, který vypadá jakoby zestárl o hodně let. No to máme ho asi s Johannesem na nosítkách. Musíme ho dotáhnout na... který má infarkt, že ano? Mhm. S váma jde ještě nahoru samozřejmě Tina. Kdo má infarkt? Garianta. No, potapěš, ne. Summer. Jo, on má infarkt. Pro posluchače, ono to vypadá jako, že to byl skok, ale my jsme měli nějaký pár dní pauzu. No, tož vidíte i na tom, že třeba já jsem ostříhaný, mám jiný tričko a nevím, jak ostatní. Ne, tak asi jak vystupujeme, tak já první nesu ty nosítka, že já jsem vepředu, za mnou je Samira, z druhé strany nese, asi nevím, jestli Johannes, anebo Tina možná. No. Já si z plná hrdla zakřičím, upustím hasák, který jsem držel v druhé ruce, a si čapnu jenom za ruku Samantu a dám se na útěk. Proběhnu tou centrální místností. Moc věmů najednou, co budu dělat? A co my vlastně jako vidíme? Jako my slyšíme řev a běžet Gabriela, nebo? Vy vidíte, prosím tě, vy jste vystoupili nahoře, vezete tam na nosítkách. Jako pospícháme. Není to ano. Takový, že bychom šli vycházkovou chůzí. A chvíli slyšíte řev z boční chodby, ono tam není moc chodeb, takže jako ono si to bere, že to je nějaký, to je v podstatě nějaký háčko, jo, jako v chodbový, což je všechno. Takže tam není zas tak tolik chodeb. No a tam slyšíte právě Samera. A tam slyšíte řev. Já bych řekl, že asi Samanty, ne? Gabriel teďka říkal taky, že taky zařval. Takže jak Samanty, tak jsem si zakřičel. Samanta je spíš takový ten zamrzlý typ. Já nebudu ječet, to není dost cool. Takových winter joků tady. Skoro možná se objeví Arnold. Čí Sanchez. Já mám na agilitu postih. Já prostě okay, jsem zamrzla. Jednohlasté hluboké vykřiknutí a pak dupání nohou směrem pryč od Sydney. A Selak byl s váma taky? Hele, ty jsi to nespecifikoval, takže my jsme se možná rozdělili, jak jsme se vrátili do toho. Dobře. Protože mě volala Samantha, co si pamatuju, a já jsem se tam šel podívat a... Dobře, a pokud to bylo jinak, tak už to je takhle, tak. Tak tím pádem, pokud neslyšíme Samantu, slyšíme řev dospělýho muže, tak já asi jako neměním směr. Jako potřebujem na jo, s nemocným na ošetřovnu. Jo, a já tam nechám, protože s tebou jde ještě... Tina, tak já tam, jak uslyším řev, tak... Co se to tady dneska děje? Co je to za prokletou noc? Tino, Bobe, jděte na ošetřovnu. Já se jdu kouknout, co Gabriel zase tady, co mu je. A ještě Sharper tam byl, ne? Ne, ten pilot. Gregory Dimitriov. Ten byl dole s váma, takže ten musí jít s váma nahoře, ano. Gregory Dimitri Lvov. Ano, pilot Lvov by měl jít s váma nahoru, že jo? Že ten to táhne. Jména. Vypadá, že tady straší, nebo co? Gabe, co se děje? S doktorem na ošetřovnu. No, já si jak utíkám, táhnu Samantu, tak by asi říct mi, vylez ty, hádám, Anthony.
A ta Johannesy? Johannes, jo. Johannes. To se... Ne, Hefe! Sydney je mrtvá! No, cože? Já nevím... Jak mrtvá? No, mrtvá je napůl rozteklá. Smrdí to tam, je to fakt hnus, tati. A ty jsi v pořádku sama to? Jo, snad jo. Nemůžeme umřít, že ne? Že tady neumřem? Já tady nechci umřít. Nikdo tady umírat nebude. Až na ty, co už umřeli. Ale... Zatím jeden, ne? A jeden má tu, no. To víme tak jeden. Už v mé hlavě už je jako spíše blíže té druhé straně. Ale prostě nikdo další tady umírat dneska nebudete. Gabe, vem Samantu, běžte za... Bobem. Ať se aspoň centralizujeme. Rovnár. Co? Nic. Říká se Robert Bob, že jo? Ano. Americe, ono. Dobrý. V Čechách znám Roberty, který si říkají Bobe. Neznáš reklamu na Vodafone? Ahoj, já jsem Robert, ale můžeš mi říkat Bob. Ne. Jděte za Bobem. OK, Hefe. A já se jdu pomaličku podívat, kde leží ta Sydney. Pardon, to nebyla reklama na Vodafone, ale na Oscara. To by tam měla být v korbě připlácla na půl k podlaze, kus podtažená a vedle ní se valí můj hasák. Jo, je tam fakt, že jí chybí polovina obličeje, polovina toho a ten, co jí chybí, tak je přilepený vlastně k podlaze. A smrdí to tam čpavkem extrémně, ale jako celý to není úplně krásný pohled, protože tam je vidět to maso. Samantha tam je teda úplně pobledlá a bez řeči. Ale vy teď dorazíte, Bobe, ty dorazíš na ošetřovnu. So... Tak jako, že tam naklušem, s Týnou a Dimitrem a táhnem Samira. Jo, Týna, Dimitri a táhnete Samira, ano. Doběhnete na ošetřovnu. Na té ošetřovně, tak tam je položené vlastně to tělo toho zmrzlého polárníka. Který jsme rozdýchali, nevím jakým způsobem, ale jo. Takže ne tělo, ale jo, vy jste vlastně rozdýchali, já jsem zapomněl, že to... Ale tak na tý... Aha, tak jinak, na té ošetřovně nikdo není. Jak jako nikdo? Tak, díky, Bobe. Nikdo. Tam, kde měl být polárník, tak je akorát schozená deka. Taková ta vyhřívaná na zemi. OK. Ale můžeš si hodit observaci. Observation. Že to lůžko je prázdné. Ne, o to nejde. Na to si házet nemusel. Když si hodíš hodně blbě, tak tu deku musíš zvednout, aby si zjistil, že je to prázdné. Ale prosím tě, observaci si můžeš hodit na normální average hot, jo. Tak to mám dva úspěchy a na stresový kostce mi nepadlo nic zajímavého. Dobře, tak dva úspěchy. V tom případě máš jeden stunt. Jo, jasně. Jako úspěch se o jedna víc než to. Jakože prostě získal si jakoby jeden stan, který ti to vylepšuje. A přemýšlím, k čemu ho tady můžeš použít. Informace navíc? Já tady koukám, jestli tady nejsou nějaký ty, víš, nebo nějaký jejich samply. Nemůže si třeba vidět ty šlápoty na tom, na... Ne, o to nejde. Ten stand, ta observace je spíš kvůli nějakému reakčnímu tomu, reakční věci. Nicméně... Plus dohodu v případě, že má nasledovat nějaký další? Ano. Hned na to navazující? Uděláme to takhle, protože ty se podíváš, že tam ona není, že tam jako zmizel a levším než si po otevřených dvířek a pohybu za těma dvířkama. To znamená, že víš, že tam přijde o to útok
Ale stand ti umožním, že to víš, že to můžeš říct takovým způsobem, že ten, ač udělám ambush na kohokoliv z vás, já si hodím, tak upozorníš i ostatní, nejen sebe. To znamená, že ten, nebude to vlastně ambush a tak, bude to normální a tak, ať si hodím na kohokoliv z vás. Kdo jste tam za těma dveřma? Co tam děláte? A ten týpek, starý, divnej, tak vykoukne ze dveří, v ruce drží nějaký nástroj, může to být páčidlo, prostě jo, nějaký nástroj, který tam popadnul ze země a tím zaútočí. A zaútočí na... Sanchezi, proč necháváš páčidla na zemi? Já si vezmu kostky, protože... A já jsem ho tou dobu hledal a ono bylo co... Ale jsme na ošetřovně, tak by to mohl být nějaký skalpel nebo něco takového, ne? Jasný, to bylo, ano. Ty rozvírače na žebra, že jo, takový velký... No, skalpel je dobrý. Děkuju. Tak. Já si tady vezmu, protože mám rád fyzické kostky. Tak já si tady hodím fyzickými kostkami na ten útok. A nejdřív na koho? Koho tam máme? Ať to uděláme náhodou. Je tam já, jako Robert Sladký, je tam Týna, potápěčka, a je tam Dmitry jako pilot. Jo, protože máš stand, můžeš klidně skočit do rány a skrytat to ty, jestli si to přeješ, ale... Je to na tobě. Ale tak jako já... Nemusíš, jo, to jenom říkám, že to je teoreticky... Jako vycházím, jakože vycházím ven, říkám, jako kdo tam dělá, co děláte, a když vidím, že nám vykukuje chlápek, tak jako udělám krok dopředu a řeknu, uklidněte se, potřebujeme, máme tady raněnýho, nebo jako máme tady nemocnýho. To všechno nezabere, protože... Ten dotyčný, který na vás útočí, vůbec nevypadá, že by se chtěl s někým bavit. A možná ani nerozumí angličtině. To je taky možné. Ale chápu, že je to ne to. Tak. A jde útok. Není to ambuš pro tebe. Jenom zasviští ten skalpel vzduchem a Alexova krkavice udělá pst, pst, pst. Možná. Hromady životů, co vlastně? Mm-hmm. Jo, jo, jo. Je tady hodně životů. To je asi obrana close combatem, co? Prosím? To je asi obrana close combatem, co? Ano. Můžeš mobilitou, ne? Nebo ne? Jo, můžeš uhýbat. Můžu mobilitou? Aha, tak to je lepší pro mě. Podost. Dobrý, tak budu uhýbat. Tak. Žádný úpravy? Nebo něco takového? Ne, žádný úpravy nejsou. Jeden úspěch? To je o jeden víc, než mám já. Já jsem totiž jako docela... Jako obratnej a... Já jsem házel hodně kostkama, ve skutečnosti, ale... Aha, tak jsem strašně rád, že to vím. Já jsem házel dost kostkama, ale bohužel pro mě ani jeden úspěch jsem nehodil. A našel jsem kostku, kterou jsem někomu zbalil na Gameconu, takže kdybyste poznali tuhle kostku bílou, nepoznáte, co? Pro na to, když se leskne. No prostě, kdybyste někdo hledali bílou kostku s červenýma pěknýma číslama, tak zůstala mi v Gameconu. Je tady u mě. Nevím, komu patří. Mm-hmm. Pokračujeme. Tak jo, takže znamená, kolem tebe prosvištěl, ale nic se ti nestalo. No, uskočil, schodil na zem nějaký tác naplněný nástrojema a nebo prostě převrhl nějaký stolek, tam začalo řínčit všechno. Dobře. To se rovnou, protože jste tam jenom dva, tak já se rovnou zeptám tebe, co děláš. Nebo oni tam jsou ještě další, ale zeptám se tebe. Ale šlo by zkusit ho jako přesvědčit nějak. Já bych zkusil jako třeba přes manipulation nebo něco podobného jako zkusit prostě, aby se uklidnil.
Nebo to jako vypadá, že to jako nejde prostě. Jako on vypadá, že je jako ve frenzy módu teďkon. Já se obávám, že... Já jako nechci do toho házet vidle. Tak command? Ale... Command by možná dával větší smysl, no. To je o to, že on je jako ve frenzy módu a rozhodně není namluvení. On je v módu, kdy jako v podstatě jako má vyplý uši, když bych to řekl tak jako hnusné vidění. Tak jinak, šlo by požádat o pomoc třeba Dmitryho, že by ho jako, nebo že řekne ty dva, zadržte ho a jak sáhnu vedle, tak tam, nebo respektive, tak sáhnu vedle a vytáhnu injekce Morfia, který mám jako současný výbavy. Prostě uklidňovák, že by ho prostě píchnul, nebo jako, nevím, jestli vytáhnout si Morfiu můžeš, ano, ano. Tak v tom případě, jestli to zabere celý kolo, tak budu vytahovat Morfium. Když to je 5-10 vteřin kolo. Záleží, jestli tady se jede na slow a long a short a slow a quick akce, ne? Sorry, ten druhý kocor jsem říkal tady. Blbý je, že quick akce je uhyb. Myslí? Jo. Tak já se podívám. Fast akce, run, action, move, get up, draw weapon, což je tohle, ne? Mm-hmm. Zatímco quick akce tady ani nejsou popsaný. Tady slow akce. Crawl, jo. Closed combat attack, shield fire, jasný. Ale ty si použil, ale fast attack je prostě draw weapon. A je tedy fast tak bránit, nebo musím okay. A block attack je fast action. Líbí se mi, že tak můžu zase. Mně se líbí, že tomu signature itemu, který nic nedali, tak dali vlastní akci. A to... Ne, dává. Může ti mazat stres. Jenom je to zmíněný v jiném místě. Ale tak já za slou akci vytáhnu Morfium a řeknu Dmitry, podrž ho! Zkusím ho sklidnit a nechám si fast akci na případný uhyb. Tak, a dobře. Tak Dmitry tedy zkusí na něj zaútočit. Dmitry je pilot. Dobře. Ta týna by asi byla lepší. No. Ta asi už tam bude lepší. Dmitry je pilot, takže Dmitry provede útok. Ty jo, to snad ani není normální, já jsem udělal 2 6. Mm-hmm. A on... Tak zpátky proti sebe nehází více 6, jo? Hele. Dmitry mu se podařilo ho chytit. Vyloženě jako, že ho drží. No. A ten týpek spustí angličtinu nadávání. Nech mě bát, ty! OK. Tak. Hele, já mu... Píchnu uklidňovák. Je to jako útok. Dobrý, tak. A tak uvidíme. Třeba budu mít bonus za ten. OK, no, bonus za stres. To můj close combat je nic. Stres nedává bonus za toho? Ne, já jsem spíš, jestli... No, je to útok, no. Ne, říkáš, nešlo by to dát přes medical aid? Ale jde to pušnout? Jasně. Tak já to pušnu. Tím, jestli se nepletu, tak získám jeden stres. Mm-hmm. A rovnou použiješ tu kostku, ale. Jo, dobrý, tak já si odložím teda ty kostky vedle. Já mám po kostku, ale... protože mi drží, jo, jenom pro mě to těžší. Takže teďka je potřeba pro mě. Já jsem hodil 2 úspěchy, nicméně na těch kostkách, které mám za stres, tak jsem na jedný hodil 6 a na druhý 1.
Co to no, pro mě znamená? Ta šestka neznamená nic, to je prostě úspěch. Ta jednička pro tebe znamená, ale. A ta jednička pro tebe, co znamená sakra, ty já jsem dlouho nehrál. Ta jednička na stres... Prosím? Já se bavám, že ono mu to všechno vyruší a prostě panikaří nějak. Nevyruší mu to, ne, ale prostě spanikaří v rámci toho boje. Ne, nebo jako hází na panik, ne? Vynucuje to hot na panik, tak. To myslím, podívám. Tak. Stres and panic. To jsem to totiž na chvilku nehrál, takže... Klidně najděte. Takže nemůžu pushovat, což už stejně nejde. Jo, a hodím si D6 s stress levelem. Jasně. A dostane což infarkt. Vlastně... Tím, že mu to, ale s tím, že jsi mu to píchnul, to jako ten útok tam je. Tak, a já mám pětku. Pětku celkem takto, ještě nic. To seš v pohodě. Zvládnul se zvládnout a zmanageovat svůj stres, nervy a těsně se to... A on jí dostala. Co zabiju vás, vy jste zrádci, vy jste... Sověti nebo... Život je pro vás teďka začne být na chvilku trošku příjemnější. On se omdlel. Se jenom prohlídnu Dmitry, jestli je v pohodě. V pohodě? Týna? Týna tam tak jako... Možná mu nepomohlo, když si začal křičet Dmitry, popatí ho. Jo, to bylo vtipný. No. A teďkon je třeba se postarat o vašeho zraněného kamaráda. Já poprosím Dmitrija, aby ho třeba položil tamhle vedle a spoutal a připoutal, nebo nějak připoutal kloušku a jdu na přípravu sálu pro Samera, protože si říkal, že to bez operace nepůjde. Jo. A teďko se tě zeptám na takovou věc a to je, je to poměrně dost, je na tom dost špatně, tak bude to tak, že buď to zkusíš udělat bez nějakého víceméně jako žádný složitých příprav, prostě co nejdrsnějiš na to jít a jako fakt jako dirty a bude to těžší. A nebo to vydržíš, jako připravíš si to, ten hod bude jednodušší o to, ale on bude jako vyřazený v podstatě takhle. Jak to vydefinovat. V obou dvou případech nemusí přežít v tom jednom, protože to prostě bude těžký to udělat a v tom druhém. Tak třeba, že Samir, že v případě, že si to všechno připravím a nebudu na to spěchat, tak Samir bude ponese doživotní následky navíc. Třeba, že bude paralyzovan nebo něco takového. Tak, to je dobrý ten. To je dobrý. Ten já jsem tak tam já chtěl dát nějaký ten. To je dobrý. A tak nehodlám riskovat, jako už takhle trpěl dost, tak nehodlám riskovat ještě víc. Tak na to půjdu ten. Fast and dirty. Dobře, bude to hard. No, což znamená minus kolikos tak? Minus 2. Uf. Jenom bych chtěl připomenout, že mezi tím tam zabiju. Určitě vchází Sanchez a Samantha. Byli pár metrů vedle. Jo, ty tam... Než se vrne ano, na operaci tady. Ano, ve chvíli, kdy operuješ, tak dovnitř vchází Sanchez a Samantha do... Který. Je tam připoutaný v podstatě izolapou nebo duct tapeou, je tam připoutaný nějaký chlápek. Jinak já jsem ho přinesl. No, tak, no jasně, ale tak ten chlápek je tam teď připoutaný izolapou a na zemi je to tam dost rozházený, protože tam byla bitka
A vyklízí se tam lehátko, na kterým položili Samera, který ho akorát teď nikdo z nich, a ne doktor, tak z něj odřezávají v oblečení, odřezávají z něj ten zbytek ne v oblečení, ale zbytek sucháče, aby se k němu dostali. Takže spíš asi potoblek. Jako já se asi jenom zaseknu ve dveřích a koukám na to, protože ta místnost asi nebude tak velká, aby se tam mělo, jako by jsme se tam mohli spát další, takže jako... Já tam mezi tím jako prostě běhám na sebe nějakou tu svou pěkně dobře vyžehlenou košili, kašmírový svetr, který byl pod těma svrškama. Teďka prostě jenom jsem nějak jako vytahal rukávy u toho a rychle si dezinfikuju ruce. A ten skalpel, který je prostě jako v tu chvíli z nějakých důvodů nemůže najít žádný jiný, tak prostě je ten, který jsem zvedl ze země a už se hrnu. Jinak na svůj hod jsem... Že venku před ošetřovnou jsou nějak... Aspoň třeba jedna, dvě židličky tam jsou, kdyby náhodou vlastně jsme se tak jako potkali zrovna u doktora, tak ať můžeme čekat jako před dveřma, jako ten druhý. Tak já se tam prostě zhroutím na tu jednu. A normálně vytáhnu hrst těch svých žvejkaček, co mám, ty nikotinové. A začnu tam prostě žvejkat prostě žvejkačky. A snažím se nějak jako odstřihnout od všeho, co se kolem děje. A spolehám na to, že je to dost času na to, abych si aspoň jeden stres tím sundala. Dobře. To beru. Já se tam opřu, možná se stáhnu trošku bokem, opřu se vozeť, jenom možná sedu na zem, jako abych si kecnul taky. A vytáhnu si cigaretu, zapálím si svým signature typákem a je mi jedno, že jsme vevnitř, že se tady kuřit nemá. A... Ty máš cigáro? Tak to já zahazuju žvejku a normálně ti to cigáro vezmu. A co je tvůj signature já item? Já se na to podívám. Mně je to vlastně jedno, dáhnu si do ní. Je. Hele, a počkej, to děláš uvnitř jako na ošetřovně? Ne, v chodbě. Jo, dobrý. Říkal, že dovnitř nejdem, tam se ani nevejdem, tam je plná ta ošetřovna. Tam jsou 3 lidi na nohou. To dělá v chodbě, to říkal. Dobře. Tak, to znamená, že... Alexi, hodíš se. Jeden úspěch. 1.6 bez pušování a 2.5 mi padlo na tom, na stres kostkách. Jo, 2.5 nic není a bez pušování je to OK. Dobrý, takže to by se podařilo ho v podstatě dostat do nějakého stavu, kdy bude kdy bude v pohodě. Kdy přežije. Jinými slovy. Sice teď je vyřízen, ale ale přežije to bez trvalých následků jako člověk. Já tam jenom odhodím ten stupený skalpel, padnu na bobek, nebo jako na prdel, celý odkrvé prostě. Tak já si to dám jako... Jako... Tak. Co na chodbě? Na který? To myslíš Anthonyho teď? Anthonyho, no. Myslíš Anthony alias Johannes? Ano, Johannes Grey, myslím. Ty jsi jmenoval Anthony v nějaký jiný hře, že jo? Johannesi. Co ty tam u tohoto těla? Tak, trošičku asi tak o 2 hodiny dříve. No, právě. Jinak vy si teda můžete léčit stres. Protože ať to bylo fast and dirty jakkoliv, tak nějakou takovouhle operaci nezvládneš za 5 minut. Podívám. Ondra se dívá a Johannes tam takhle s nějakým kapesníkem přes ústa a nos jde k mrtvé Samantě a no, Samantě.
Upsík. Sydney. Sydney. K mrtvé Sydney. A oblíží místo činu. Říkám si, co se tam asi takhle stalo. Tady takhle se nemohla rosto. Možná ten čpavek s tím má co dočinění. Johannesi, pamatuješ si na střední školu, když jste dělali pokus v chemii? Flashback. Hele, řekněme takhle, ta operace, kterou jako prováděl, byla quick and dirty, takže byla 5 kol trvala. To znamená, že jste si vylečili 5 stresů. Pokud jste nic jiného nedělali tam. Takže já jsem ti tomu v pohodě. Mně zůstal jeden malý stresíček. Malinkatý. Jen takový ten obyčejný, co má každý den člověk v práci a v životě. Přesně, to je jenom z toho, že je prostě zavřená s fotrem někde daleko na severu nebo na jihu, nebo kde to jsme. Tak, ale Petře, Jonathane. Johannes. Johannesi. A děláš, jo. Zrovna ty máš to říkat, teď, jo. Jo, Hans Gruber nebo Gruber Handle, nebo. No. No, já prohlížím to místo, tu mrtvolu, co se tam stalo, a zapojuji svůj mozek náhodou, jestli si z chemie nevybavím, jestli rozleptané tělo nemá co dočinění s tím, že tam je cítit hodně čpavku a tady ty věci. No, co na science asi nějaký. Science. Analyze, ne? Nebo... Počkat, tady není science. No, to bude. Komtech možná. Já se podívám. Já se podívám, Comtech. Na co, prosím tě, bude to na Comtech. Comtech. OK. Šestistěnýma kostkama, že jo? Mm-hmm. Jo. Tvoj wits plus skill. Jo. 2, 4, 6, 8. Plus stres. A nepamatujete si, jestli jsem získal nějaký stres minule? Počkej, anebo to může být přímo analýza, jakože talent, scientist talent analysis, který je na observation. A získáváš za to nějaké jako odpovědi a je to přímo na analyzování alien objektu, nebo strange artifacts, nebo phenomenon. Máš to tam? Máš takovou jo, talent? Jo, tady talent analýza. Tak můžeš. Jsem rád, že to analyzuje mimo nás, kdyby se mu to náhodou nepovedlo. OK. Pořád mám pocit, že jsme získali všichni jeden stres, že jo, minule. Myslím, že minimálně jeden určitě. Minimálně okay. Jeden. Jo, takže stresovou kostkou jednou navíc. Takže si tady házím. Stresový kostce jsem hodil 5, nemám žádný úspěch. Tady to mi dá potom... Jo, tady to nemá rozdělený mentální a fyzický kondišny, když budu pušovat. Nebo to získávám stres za to. Tady dostaneš jeden stres a rovnou si ho přičteš do toho pušlýho hodu. Aha. Já nemám kostky. Jo, mám ještě. Měl jsi 2 plus 2 jsi měl. Jo, vlastně neměl. Jo, takže pušuju. A naštěstí na stresový kostky dávají taky úspěch. Jo. Tak mám 3 úspěchy. A vlastně já jsem měl počkat, jestli mi dáš nějaký mínusy, co? Ne, v pohodě. Dobrý. Tak mám 3 úspěchy. Jo, počkat, už mi tady padly 2 jedničky, ale na normálních kostkách, ne na stresových. No, tak to nic nedělá. Zajímají nice. Tě stresový kostky. Nice. Na nich, ty tě zajímají tam, tě zajímá. Co takže já to tam. takhle jako opto. A i když je mi na zvracení z toho všeho a bojím se o Samantu a o zbytek výpravy, tak tam chviličku jenom tak možná trošku ublinknu do rohu, ale pak se vrátím a prohledám to místo. Vezmu třeba i nějaký vzorky do nějakého pytlíku, který tam se někde válí.
A řekni mi teda, Ondromastře, co se tam stalo? Hele, to rozleptání jejího těla má společný dva prvky. Jedna věc je ten špavek a druhá věc je hodně vysoká teplota, která tam ještě kolem ní tak nějak je vidět. Další, čeho si všimneš, je, že v místě kolem ní, když zkoumáš, tak třeba vidíš na tvý ruce, že se dost výrazně tuhle chvíli zpomalily hodinky. Když se zase vyndáš ven, tak se zase dostanou do normálu. Jako když seš kolem toho tepla, který tam je. Ten špavek je poměrně dost výrazný, ale rozpouští se kolem. A ještě se všimneš, že její ruka, která jste vlastně odtáhli, no, tak jo, že její tvář je, ne ruka, ale tvář, je výrazně ponořená přímo v té zemi. Ne, že by se rozpustila do ní, ale že jako kdyby ta zemí pohltila kus tváře. Máme chybu v textuře. Něco takového, no. Jako kdyby srostla s podlahou. No, teoreticky by se to tak dalo nazvat, no. A když pohnu tělem? No, každopádně, co jí zabilo? Co jí zabilo? Na první, jako co jí zabilo, uvažuješ nad tím, že, protože ona je jako dost uvařená, takže jí musela zabít jako vysoká teplota. To je zajímavá smrt. Dokonce? No, ne, nic. To nemá smysl. Jakože je to zaváděcí informace, jo. Takže ji nebudu říkat v rámci rozsahu naší hry. Tak, tam chviličku jako trošku i zkusím pohnout nebo nadzvednout tu hlavu. Samozřejmě, že v rukavicích tady to, nebo to. Jestli třeba to je opravdu jako srostlý s tou podlahou, nebo jestli to jde nějak s tím hejbat. Ale takhle. Je to urvaný, že jo? V tuhle chvíli, no to jste, vy jste urvali to tělo z toho. To tělo tam zůstalo přirosti, vy jste strhli vlastně to tělo. OK, tohle to beru jako první výzkum, který zabral jedno kolo, jo, turn. Jeden. Hele, když to zvedneš, jako když se pokusíš jako oddloubnout tu danou věc, jako tu danou věc, která je jako vršek její tváře od toho, tak se všimneš, že v té podlaze je díra, která zabliká různýma barvama, zvětší se asi do takového prostoru a pak zase zmenší do menšího. A prosím tě, hoď si na mobilitu. Myslíš, jako starý pán tady bude házet na mobilitu, jo? Jo, na mobilitu, prosím tě, ale pozor, s postihem -1. Jak Johannes Ohnátu přišel? Tak, víte kolikrát, jo, ale ještě tam stresové kostky do toho, co? Ano, ano. OK. Tak, víte, jak jsem před chviličkou házel těma 8 kostkama? Tak hádejte, o kolik méně házím teď? Třeba. Házíš jenom stresovýma. Ne. Naštěstí agilitu mám, mobilitu nemám. Takže je to 1:1, 2 kostky normální, 2 stresový. A házím. Jo, to není 7, to je 4. 2 a žádný úspěch. Dobře. Mám to zkusit pushovat? Já si neřekneš, co ten výsledek. No teď si neuspěl. Já vím. Já jsem myslel jako výsledek, ne, že jsem neuspěl. To vidím, že jsem neuspěl. Ale no, já zkusím... Výsledek jsi viděl, ne? To leží před tebou. Já zkusím pushovat. Jako, výsledek ti říkám, neuspěl jsi jako nahod, takže... Já mám kostku navíc teď aspoň. Jo, teď mám kostku navíc. Tady jdu pushovat.
Teď mi dochází jiný kostky. Už nemůžu pušovat. Tak, pušuju a... Budeme se držet naší běžný... naší běžný tým. Dobrá, s naší běžnou schématou. Petr umírá. Dámy a pánové, jedno vám poradím. Ve chvíli, kdy jde o nějaký život, tak si nechte raději ten neúspěch a nesnažte se pušovat co nejvíce, protože se vám to nevyplatí a Samantha možná ztratila otce. Jupi! Protože jsem nehodil žádný úspěch a jedničku na stresové kostce. Dobře. Mám se hodit šestistěnou kostkou. Možná ani nevykřikneš. Jednou šestistěnou kostkou, proč? Na stres? Kvůli stresu. No nejdřív se hodit dvěma šestistěnýma kostkama, prosím tě. Ne, dvěma. Tak pořád rozhodni, co chceš. Chceš různý čísla nebo dohromady? Řekněme první a druhý. Nejdřív první. Aha. Petře, znáš to. Víš, dva. Co házíš. Dve a druhý. Čtyři. OK. Hele, zranil, celý se to roztáhlo. Cítíš horký, žhavý, cítíš čpavek, popálilo tě to za dva. Healthy? Ano. Kolik máš vůbec healthu? No málo. kolik je tvoje síla? Co je moje síla? Jo, tady. To by mě zabilo. Jo, aha, počkej, já mám sílu dva. Nejsou tam nějaký plusy. Popálil tě to. A zároveň, jak v tom tak hezky, že to mráčilo, no. A padáš k zemi a prosím tě, jak padáš, co jsi 24, veď? Ano. Tak si prosím tě, knock out that. Vyrazil jsi z zuby, předpokládám. Knock out teeth. Jo, to je možný, když jsem spadnul. Jsem prostě, nemám protézu, budu. Budu mít. Z nějakého důvodu ti to dává minus dva do manipulation, když ti vyrazíš zuby. Než jak je dva všechny. To klasko. každopádně šel do bezvědomí, že jo? Jo. Což je druhé kolo, tudíž Alex ještě operuje tři kola. Jenom aby jsme se sladili. Ale a jdeš do bezvědomí, nejsi broken jenom? Nebo? Teda, jo, je broken. No ale hoď si... To je to samý, ne? No není mrtvej, že jo, je prostě... Čeká, zase hodí. Jo, jde o to jenom, jestli jsem v bezvědomí nebo ne. Protože jo, třeba ve VSN ty jako broken nejsi jo. Bezvědomí. Že se můžeš plazit nebo něco a tady, ale... Tady je to stejný. Můžeš se plazit a mumlat v bolestí. Zároveň, ale si ještě hoď na tu paniku, prosím tě. Můžeš se plazit a hledat zuby. Šestistěnou kostkou. Jo, a přečítáš k tomu svoje stresy. Čtyři. Celkem, jo? Jo. Ty pičo, dobrý. Hodil jsem jedna. Přesto všechno, ačkoliv si spadnul na zem, jako kráma si tam z tebe krev popálená ruka. Jako, seš broken v tom, tak prosím tě, udržel ses ale přitom. A pomalu se plazím směrem... S tebou tam je. Kdo tam s tebou je? Nikdo. Aha. Zatím tam nebyl nikdo. Je tam s ním Sydney. Jo, je tam se mnou Sydney. Ale tam mi rozhodně asi nepomůže, doufám. Sydney ne, no. Tak já... A pomaličku se plazím tou zdravou rukou dopředu. Zkouším křičet, ale krev z toho rozbitého zubu mi teče do krku a nedokážu vydat ze sebe tu žádný pořádný výkřik, jenom takový bublavý.
Slyšíš za sebou, jak se plazíš, tak za sebou z toho otvoru, který se teď momentálně zvětšil poměrně hodně. Tak tam slyšíš nějaký nadávání a řev a hádku lidskou, ale jako nadávání a hádku. Je dost brutální, je to v angličtině, rozumíš, je to jako když se ženská hádá s chlapem. A hodně jako naštvaně do toho slyšíš brečet malý dítě, který u té hádky celou dobu je. Yeah. A moje akce je pořád stejná. Je to hodně hrubý nadávání, kdy si ty dva lidi strašně moc na sebe řvou, strašně prostě si nadávají. To dítě u toho brečí, oba dva to dítě okřikujou, ať přestane kurně už konečně brečet. A vy já jsem vám už řekl, kolik jste si dolečili stresu, jsem to neměl dělat a měl jsem si počkat. Ale dobře, tak jinak, dolečili jste zatím 3 stresy, tak abych to k tomu dal, protože proč stejně ne to, a jsou to 3 kola. Zatím, sorry guys. Alex operuje. Je to jako... Vyslyšíte hádku a ta jako fakt jako řev hádku dvou lidí a prosím tě, Vajky, neboli Samanto. O tobě budu chtít teďkon. Já budu v tomhle s tom, co ti, počkej, já se musím podívat, co ti dám za hod. Koukám teďkon přímo na tebe a dám ti hod na... Rovnou mi hoď, prosím tě, na stres. Teda na panic roll. A já ti pak popíšu, co se děje podle toho tvýho hodu. Nepřičítej si stres, jenom si hoď na panik. To se háže. D6 plus tvůj stres. Jakože nemáš žádnou další stresovou kostku, máš jenom panic roll a já ti popíšu, co ale. 9. Dobře. Hele, ty v tuhle chvíli slyšíš, ty si vybavuješ svoje vzpomínky jako úplně mrněte ročního, třeba půlročního, když si tohle to poslouchala doma několikrát. Prostě byl to nějaký afekt, který si doma slyšela. Tohle tě v tuhle chvíli úplně totálně, jako kdyby se zvrátila do těch vzpomínek. Jinak mimochodem, je tady napsáno, že dropneš item. Pustí tu cigaretu. Jo, pustíš tu cigaretu, ano. Takový ten filmový moment, jak tam jenom sedíš, vzpomínáš a ta cigareta. Začínáš mít strach, že tady na tomhle místě, nebo uvědomuješ si, nebo prostě seš, začínáš mít strach, uvědomění, že tady na tom místě pravděpodobně umřeš. Určitě Samantě pomůže, když to zvládneš ještě více bez dávky emoce. To já? Byla legrace. No tak já asi tam jako začnu brečet, já tam zlikám prostě, jako jak tam sedím. Jeden se ti přidal stres. Prosím tě, Pepo, respektive Sanchezi, ty tohle to taky slyšíš samozřejmě, tohle to jako vidíš a jak na to zareaguješ? Jde to z chodby tam to, z té chodby to slyšíš. Já se něče jako stanu od té zdi, já mám pár kliků blíž, jako zarazím se, jako co tam je slyšet a ještě... Dítě? To je přece nesmysl. Ale pak se asi vzpomenu, že mi tak nějak jako před nějakou dobou došlo, že tady vlastně stejně všichni umřeme, tak když budu stát a jenom na to čekat, tak se jakoby nic nezmění. A když třeba zkusím něco udělat, tak se to třeba jako nakonec fakt jako nestane. A pomalým krokem vyrazím tím směrem. Mm-hmm. A jestli po cestě bude nějaká tyč nebo hasičák, tak si ho vemu. Akorát projdeš rohem. Dojde, že mi spoza opasku odpad ten hasák. Já tam nezůstanu sedět sama. Já sice brečím, ale furt mám strach jak svin, takže že Sanchez se zvedá, tak jdu za ním. Máš tam plnou místnost lidí, mimochodem hned vedle kterých sedíš, vedle dveří. Ale tam mají jenom vytvarnýho člověka. Jo. Ale to jsou takový jako bez duše. Jo. Akorát projdeš kolem. Teda projdete kolem rohu a tam na zemi se plazí tady Johannes Grey.
má kompletně spálenou ruku, popálenou ruku, rudou, jak to. A mierda. Jo, s krvavou hubu, jak kdyby mu někdo rozflákal něčím. Tak já k němu rychle vyběhnu. Ještě jenom dodám, že za ním je vidět zelená záře, která v tu chvíli, když jak projdete, tak ona začne zasínat. A je tma.